Přátelé, kamarádi. Přátelé, kamarádi, je tomu dnes již 7 dní od doby, kdy jsme hráli systém Schock. Systém Schock, který je krásný remake, těžký remake. Klasické staré, těžké hry. A bude to fajn. Bude to fajn, bude to paráda, jak to umíme jenom my. Možná se tu někdo ukáže, jenom jedna důležitá věc. Teďkonc skočím jenom pro kafe, protože kávovar udělal kafe. Future is now, old man. Takže to magické slovo o tom, že nějaká technologie za tebe dělá práci a přijde geek. Ahoj. Ahoj, geeku. Jsem rád. Stejně jsem s ní chodí hlavně kvůli tobě, že už je to jednoduchý. Jako. Jo. Tak, systém šok. Doufám, že dnešní hra bude taky takový šok jako minulé. Tohle to byl jako šok, protože některé ty puzzle a jiné super věci byly fakt jako teda... No... Já jsem teda už koukal, že v Luzích a Hájích už brečí, že systém Šok je strašně těžké a puzzle jsou na hovno. Takže si stáhnou obtížnost. Si stáhnou obtížnost, nebo já nevím, nebo jestli ta základní obtížnost je těžká, tak... Ne, to, jako tak, puzzle nemůžou být. Nemůžou být. Takhle, co je zajímavé, já jsem nad tím přemýšlel a zjistil jsem, že všech každý level můžeš udělat buď s pomocí puzzle, a nebo ne. Všude, kde puzzle ti něco odemyká, nemusíš vůbec dělat puzzle. To znamená, že puzzle ti jenom ulehčuje ten průnik tím levelem. Strašně krásný leveling. Protože když se tam nedostaneš přes ten puzzle, tak je tam vždycky cesta, ať už ventilačkama, ať už všem možným, jak se tam dostat. Což je skvělý. To je hustý. Je to fakt hustý. Já jsem právě, protože vlastně ten první puzzle jsem udělal, ale tam se dá dostat prostě z druhé strany. Je to zkrátka vím, no. Přesně, to samý s těma laserovýma mřížema tam v tom prvním levelu, tak to je v tom velíně, ale já jsem se tam dostal vlastně tím bordelem dole a mě to odemknul. Prakticky každá ta věc se dá i v tom vlastně v tom třetím levelu to samý. Jo? Což je prostě strašně, strašně krásný a o to víc komický, že prostě tam máš bandu lidí, co já se nemůžu dostat skrz puzzle, no nemusíš. Prostě nemusíš. Tak samozřejmě. Ahoj Vojko, Kalaku, Adeptus. A to všecko. Je nás tady málo, 12. Malý, krásný, kompaktní. Rodinný. Rodinný. Rodinný stream. Všechno budu dělat já. A nemám za to nic. Jej! Ne. Máš kávu z kávovaru. Ale mám kávu z kávovaru, jinak jak se tady ano Kalaku, máme kávovar. Máme kávovar 19 barovej. Je tam 19 barů a jeden barman, jo, jasně. Daddy joke. Ale hlavně je dobrý kafe, no prostě. Nini. Ahoj si jde. Tak. Ahoj si jde. Jsi tu na chvíli, zaskočil jsi na chvíli. Hele si jde, prosím tě, přijde ti dárek. Přijde ti dárek navíc k patronu. Toustovač nemám, protože toustovač, topinkovač je za 1 milion kreditů. Našich, prosím pěkně, jednotek zkaženosti. Kupte si ho za milion, já vám ho pošlu, zabalím. A bude to parda, sranda. Mám fritézu od Kalaka. A hraje si s ní marketka ráda. Tak. Prosím tě, je to DeLonghi. Je to DeLonghi Domini něco a je to dobrý. Tak, dostaneš dáreček ke svým umpalumpům, protože jsi byl na Comic-Conu a všichni jste měli krásné triko. A já jsem pro tebe. Speciálně. Protože na tebe myslím. Teď určitě máš těžký boner, ti to ukážu, jo. Protože já si pamatuju, co jsme si bavili třeba i před rokem. A no, já ti to ukážu.
Takže máš unikátní, elitní, modrý triko Brotherhood. Je to ona, je to ona. A jenom budeš mít jenom ty. Teda takhle. Udělal jsem tři, protože jste tam byli tři, ale jakož ty jsi byl velitel zájezdu, vedoucí zájezdu jsi byl, takže je na tobě, jestli to dáš Umpalumpovi a Smrčkový Lady. Je pokud ti vrátili počálky. A ano, a pak vrátíte počálky, takže ti to dopošlu. Jinak patronům budu tento víkend balit a posílat, já se omlouvám, že to trvalo tak dlouho. A polotrika tam jsou taky, bohužel jenom půlka, protože dodavatel, respektive v Evropě, ty pola, co chci já, tak nebyly velikosti, tuším LXL, nejsem si jistý, nebo to bylo XL, XXL, jedno z toho, a ty budou za měsíc. Ale je to, hejte, je to zaplacený, bude to, žádný stres. Pokud jste už neměli šletovku a máte mít tričko, dostanete šletovku, ale to už jste taky zjistili. Takže dostaneš si D3 modrý LK a je jenom na tobě, jak moc budeš porušovat pravidlo číslo 1 a podělí se svými sestrami a bratrami jako správný imperiální gardista. Tak. Ahoj Murusy, teď jsme o tobě mluvili. Ahoj. A když tak tě může třeba Murus přeblafnout. Kdo ví. Co dneska budeme dělat? Budeme hrát System Shock. To už jsem říkal. Dáme press any key. Jaký key je any? Nemáš tady napsaný? Tak. Co musíš? Já si pamatuju, že jsem se dostal do fáze, kde tam byly nějaký velký hnusný spory, který šly rozseknout mečem. A nemám medpeče a nemám náboje. Což bude veselý. To zní jako fun situace. Jo. No, vím o jedné hře, kterou mám tady taky uloženou a tam nemám ani náboje, ani z jiného a jmenuje se to Scorn. Ale ne. I na toho, na ten jeden den přijde. Přijde. Možná přijde i kouzelný. Ty si jde, já jsem si skoro 100% jistý, že oblíknou, protože Murus má Elko. A jelikož si žádný triko nemá, tak jste jí někdo museli půjčit Elko. A jakož jeden z vás měl trika dvě, tak jsem vsadím, že měla na sobě Elko. Ale to je jenom moje dedukce, jo? Kdo ví, nemám tušení. Jsou. A popravdě je mi to vlastně úplně jedno, ty seš vedle zájezdu, ty si to vyřeš. Abyste viděli, jak funguje doktorova láska. Tak. Už si vzpomínám. Jo, já jsem tady měl tu super novou pistoli. Tak. Vlastně vy jste tady pak psali, že barvičky, už mi to došlo. No, jak jsi se směl, Geeku? Pak se zeptám ostatních, jak jsi měl ostatní? No, dneska to bylo fajn, jenom jsem tak třeba jako 20 minut zpátky se probudil, že jsem trošku zabitej. Jsi unaveňoučkej. Teď už nejsem. Ale jsem, no. Ale dobrý, na chvilku se probudím. Jak jsi směl ty? Udělal jsem snídaní, udělal jsem si něco dobrýho, pak jsem si dal kafe, několik kafí proběhl dneska, přijel můj kamarád, můj Dominik, ohledně Ukrajiny jsme něco řešili. Pak jsme řešili to, že začala ofenziva, a pak jsme řešili, jo, taky jsem vypral, myčku jsem udělal, teď se čistí, ale dneska jsem měl dobrý den. Připravil jsem nějaký podklady, připravil jsem si vlastně ty patrony a tak dále a tak dále. Zjistil jsem, že nás už opustil jeden patron, takže budeme minusovat na Hall of Patrons. Mefigor, nebo jak se jmenuje. A to bude začerněný. Já jsem se třeba chvíli kafe. Ale takhle, já mu to ale nemůžu být za zlý, protože on docela dlouhou dobu dával suby a Patreon. A už vlastně neměl žádný dárek, jo, protože tyhle ty dárky už jakoby byly. Takže neberu mu to za zlý. Já jsem to ukládal, jo.
Proto jsem nemyslel spíš jenom jako na efekt, víc jako cenzurovanou. Jo, takhle. A nebo to bude ta vystřelená nábojnice. Ano. Ale to mi říkal Greg, že je píčovina, že ty lidi, když neplatí, tak jdou do prdele, tak já nevím, jestli mám jeho business plán jako... Power diverted to level R. OK. Tak, asi do reaktoru bych mohl zajít se podívat, vy? Ahoj, blmu vodíku. Počkej, já jsem možná v reaktoru. Ne, nejsem v reaktoru. A Fallen Jay. Ahoj, blmu vodíku, samozřejmě. Ahoj, Fallen Jay. Nebudu si rozhodně, nemám v hlavě mnoho zásilek, co vám všechno posílám a vůbec o tom nám přehled. Teď vlastně jediný člověk, který to posílá je fix, ne přece? Doktor sbírá jenom vaše data. Já sbírám, ano, přesně tak. Teď GDPR jste podepsali, ne, když jste jako zašli se mnou kamarádi. To je ten Hopper. Udělej si Marketu kafičko a všichni slyší, že máme kávovar. Že na to co? My na to máme. Co? Proč pro mý? A to je vážně, a to, že slyší, pořádně zahuč s ním. To nevadí. Marketko, jen jednou jsem ti řekl před rokem, že děláš bordel a ty mi to budeš stále opakovat. Takže to dávám? Jo, sem to dávám, že jo? Jo. Čtverečky a čtverečky. Nádoba na mlý, Marketko, je... musíš jí umýt. Jenom tamhle ti to nejde skoro? Ten já to koukám, že to nejde skrz. Teď to... ne. To musí být povotočený, aby to šlo, víc. Možná, když to vezmu takhle to delaynu. No klidně to ne, měl jsi to vzít možná klidně do něj třeba, jestli není lomenej, tam totiž nevrozeznám pixely. Není, tak ne. Já když ho vidím, tak ten gombik není vůbec. Není vůbec, hm. Je to gombik úplně k péči. Welcome to Costco. I love you. Welcome to Costco. Welcome to Costco. Welcome to Costco. Fallen Jay, strašně moc si děkuju za 8000. Jedna věc, hnedka seřvu kluky, protože jejich úkol bylo, aby udělali další jakoby levely týrový. A vysrali se na to, dle toho, jak to víš, Kosko. Takže ti slibuju, že až se to vyřeší, tak ty dostaneš jeden velký free gratis, protože to si opravdu nemusel. Za prvý, gratuluju k tvému dobrému zaměstnavateli, že máš tolik peněz. A za druhý teda děkuji ti moc, že jsi nám poslal tyto až ne drobné. Samozřejmě peníze všechny daníme. To by se na kávu. Že? To by se na ty kapsle, víš, do toho kávovaru. Já nemám kávovar na kapsle. Ne jo. How dare you? To je jedno. Tak jinou náplň, co do toho dává. Jako myslíš, že bych jako měl jako kávovar na kapsle? Co já vím. Já kafe nepiju, mě to nesere, víš jo, co? Já počítačové hry nehraji, viď? Ano, já tomu nerozumím. No. Že? Moč bobíků?
Tak je musíš vyklepnout někam, Markétku. No já dávám do toho, do bioodpadu. Je to špatně? Tak ne... Musíš to obejít, slečna to musí obejít. Občas se třeba trochu rozdat, píše Fallen Jay. To říkají často třeba lidi, co perou peníze. Jako takhle, Fallen Jay, upřímně, pokud máš takovýhle problém, napiš mi PMku, domluvíme se. Jinak teda, já nevím, jestli někdo z vás to jakoby celkově teďkonc, ano? No, to bylo jen klepnutí, aby mě vystresovalo. Jestli někdo to teď slyšel, byly nějaký teď nový guidance Twitche. A celý Twitch teďkonc brečí. Ty si to všiml, nevím si to. Co? Ne, vůbec, co pak mě je Twitch udělal super, má super nápad. Je to, že zakázal de facto sponsoring třetích stran. Udělali na to úplný návod pro idioty, barvičky, všecko tohle z toho. A když na to lidi začali prostě backlashovat jak svině, tak začali říkat, jo, to jste špatně pochopili, my to líp napíšeme. Sure, špatně pochopili, sure. Doslova, když jsi tak nenažraný, že si řekneš, jo, to jsme asi, To je to Amazon, no. Já si myslím, že tam bude nějak prostě, že dělám něco špatně. Ještě ten hlavní pán je trochu zlej. Já myslím, že on vůbec má tušení, co se děje, jako to té firmě, jako protože... Korporát přišel a řekl, víš co, tam jako vůbec není nic takovýhleho, si myslím. Banner měl být max 3% obrazovky. Jo, to je pravda, no jasně. Aha. Dokázal jsem to, nemám tušení jak. Díku. No, koukám, já teda nevím, co jste udělal, ale přišlo mi, já jsem to použil nějaký jako hack zkracovací. Asi jsem nějak udělal hack, ale vůbec tam tušení, že jsem byl... Tak, prošel se dveřma. Dostávám strašně na prdel přes ty hopery. Nesnáším, neposlouchám hip-hop! Takže lidi, co mají třeba Gamersup, tak ho nemůžou promovat? Já nevím, co třeba Gamersup teda. Ono taky prejde hodně o to, jakým stylem lidi, třeba když fungují zápasy, že jo, takhle? Celá liga. Jo, ano, to bude problém. Ta pistole je skvělá! Jo, to bude asi ono, že obecně jako věci, co ti prostě máš, že jo, sponsoring třetí strany, turné jsou krásný příklad. Nebo pro gameři obecně, co mají sponzory. Jak říkáš? Mimochodem, teď jsem zjistil, že ta hra to má postavený... Nějaký rušíničko. Já mám teďkon celký problém. Máš vyskrátovanou hlavu. Já si umřu. To byla nějaká nikotinová nápad. Jo. Hoši, já umřu. Já jsem dostal takovou radiační a takovou, hele, takovou radiaci. Už umírám. Dobrý. Je to tady. Bum. Tak to je hustý. To vůbec nám tušení, že jsem mohl dostat tolik radiace. Radiace je špatná, děti, ano. Ale můžu se obnovit? Můžu se obnovit? Jo, to je v tom druhém tom, jo vlastně jo, já jsem se tady, jo, ale já si to stejně načtu. Jestli to teda nevadí, že to jako načítám.
protože řekli z toho original lore. Víš, jak to pomoct tím, jak to máš dělat? Nebo to víš? Máš kapučínko, ty jsi šikupný čevče. Kapučíno mix? Já normálně, ty hopery, jak, on, jak tam stojí, než se zapnou, tak vůbec nevidím. To říkali Američané ve Vietnamu taky. Jako wow, ale jako jo. Jen si říct, tam se hrá. Ty! Víme. Jen si říct, že zajímavá věc je to, že já vlastně jsem si v jiných patrech našel karty přístupový. Ano. A oni fungujou po celý to i po celý základně. Ne. To je jako very, very nice, beautiful. Tohle taky. Já tohle potřebuji na tu medbay. Ten medbay, jak se tam vyhýbneš. Aha. Co říkáš, Marketko? Ne, to jsem neřekl, Marketko. Ale... Tam chci, nejen co tam je, chci tam. Když dáš kritický kritikáč a třeba ho rozpůlíš, tak se stane to, že ti není loot, no. Prosím, náplasti. Co je tohle stuff? Jak se máte vy lidičkové v chatu? Detox Universal Antidote. Já myslím, že detox bych potřeboval. Yes. Vzhledem k tomu, jak zneužíváš svůj nový kávovár, nedivím se. Já mám rád svůj kávovár. Můj kávovár je super. Puzzle. Vypadá docela jednoduše žádné. Ten puzzle, ale on asi nebude tak jednoduchý. A ne, jsou tu modré gombíky. Modré gombíky, hej? Hej. Já mám profesionální hacker, vidíte to? Profesionální hacker. Sid, doktore, dej si pozor, aby fritéza nezačala žárlit. O zneužívání toho stovače jsem slyšel, ale je tu admech, ale kávovar. Vojko, je mnoho takových kávovarů, ale tenhle je můj. Tenhle je můj, přesně. Můj magríček! Přesně. Čau, Hoku. Saka tu hlavu, to je blbý, že mám tady takové jako málo místa. Tolik předmětů a tak málo místa prostě, to je... Denní chleba lůtrů, no. Yes! Já nemám prostě místo, jo. Bioskan bojka, nice. Pojď mi. Jasně, cargo lift. A tam bych si mohl nějaký věc mohl dát, že tak potom. Třeba tu hlavu. Třeba tu... Třeba tu hlavu. Jak potřebu najít, tady to jsem. To má důky za sebou za poháry, smím se ptát. Odpověď nalezneš na Discordu. Ale samozřejmě ti velmi, velmi rád řeknu. Je to vlastně doslova jednoduchý. Dokud, když to tam hodím, tak to do toho padne, tak je hustý. Cool. Ať hodně zbraní.
Je to vlastně úplně jednoduchý. A vlastně úplně skvělý, jo. Co to je za poháry? Tyto poháry jsou speciální poháry. A... jsou speciální v tom, že je můžete vyhrát. Je to tak, můžete vyhrát tyto krásné poháry. To je taky speciální v tom, že jsem nechal objednat. A ty krténi byli schopní je udělat správně. Takže mají takový malinký problém. Nicméně. Gas EMP frak. Říkal, že jsem napsal e-mail, na kterém se ptáš, jestli si myslíš, že pan Valas vypadá jako píčel. Takhle. Chce se je napsat, všichni mi říkali, že to takhle necháme. Vlastně jste mi to říkali úplně vy všichni. Já s tím nemám problém, takže pozor. Ty to turné. Budeme první na celém Twitchi, který mají Trunaj. Máme Trunaj. Tohle je ten krásný. Takhle, další věc je to, že oni neměli menší, takže jsem, no, znáte mě, jak to je, no, takže takhle krásná, malá, nevím, kam to budu posílat, teda, jako, to bude ještě prdel, jo, ale vítěz, třeba tohle je mimochodem Warcraft 3, to je Trunaj, Bardut of Terra 2023, který bude, modrej, je za první herce, uděláme to takhle, že bude tohle z toho, pak samozřejmě všichni jsou trička, druhý místo dostane, já nevím, něco, a třetí místo jenom tričko, to je fér, ne? Giku, máš kejvat. Hlasitě? Jo? Já jsem kejval a zýval. Tak, takže to je červený, pardon, modrý je pro Warcraft. Červený jsem nechal udělat pro Warhammer 3 Total War, Warhammer 3. To bude hlavně v režii kluků, jako je Sef a Verde. Doufám teda, že se na to nevyserou. A obrovský guilty pleasure, že jsem přemýšlel, co by mohl být třetí tento turnaj za ten rok, tak mi vyšla jediná věc a to je vlastně hra, která je funkční, není třeba víc modů, je furt v podpoře a je rozběhnutelná na každém počítači od roku 2010, bych řekl. Jakože každý, co koupíte, to je. A je to Original War. A samozřejmě, poslal jsem to správně napsaný, si se budete ptát, ty popisy. A firma, která dělá poháry, slovo turnaj určitě píše. Ví, člověk by řekl, že napíše špatně nějakou angličtinu, budiš. Ale ne, na všech těch třech je tam napsáno Trunaj. A v zhrání byl teda turnaj, jo, to je, abyste nemysleli, že jsem takový debil. Méně. Všichni, kdo mě znáte a víte, jaký je můj život, tak prostě já jsem to... To bylo jasný, že se to posere. Takže tak. Nicméně. Ahoj Sis, ahoj Hoku, ahoj Gregu. A D a tak dále. A Vojko, to jsem asi uzdravil a tak. Takže tak. Samozřejmě budou teda tři turnaje ten letos. Nevím, jestli bude víc, to uvidíme. Další věc, joke je v tom, že příští rok budou taky turnaje. A já vlastně budu muset do té výroby zadávat Trunaj a napsat tam, že to opravdu není typo, že to takhle má být. A je to z toho důvodu, abychom se drželi nějakého toho standardu, takže to je Trunaj. Možná Greg, kdyby na to udělal nějaký obrázek jako záchodu, protože vítěz trůní na Trunaji, že jo? Tak bychom nějakým způsobem potom mohli fungovat. Já, ano, ne, takhle ne, opravdu Falange, bude tomu odteď oficiálně, bude to Trunaj prostě. Prostě my jedeme Trunaje, vy si jeďte vaše turnaje, ale my jedeme Trunaje. My jsme co? My jsme víc. Kdo je víc než my? Takže tak, no je to prostě, it's osud. Jenom řekni, na co? Co střílí ty? Magnum, už to vidím. Aha, poslední náboj. Klasika. Tak, tady jsem vylútil, co jsem mohl. Tak.
Takže tak. Samozřejmě, kdybyste měli kdokoliv nějaký... Já bych chtěl kafe. Kdybyste měli nějaké otázky, ještě začít říct. Budu turnaje. Už budu jenom turnaje. Nečekejte nic jiného. Už se nedostaneme jinam než do turnajů. A pak bude ještě velký jubilejní turnaj, který bude real. A... Jestli jste nevěděli, k čemu ve Star Warsu ty malý robotci, jak lítají, tak to jsou vole mini, očividně. Takže tak. Gregu. Takže ano, my budeme mít prostě, my prostě budeme mít trunaje. Ano. Samozřejmě, jestli máte někdo nějaký jiný nápad, třeba tam zavolat a seřvat je, což mi Fix zakázal, že mám být prý hodnej na ně. Tyhle, tady nestratil hlavu úplně z toho. To je velký robot. Vlastně jo, náš je trůnaj, pravda. Jediný pravý trůnaj. Takže tak, ale my vždycky musíme čít něco extra, ne? Všichni máme něco extra. Tady byla nějaká věc. Jo, to je tam ten uzávěr. Je to, ale takhle, je to osud, říkám, nebojte s tím hoši, tak to má být. Takhle to má být a... Je to len to. Tam jako můžu hodit třeba nějakou zbraň starou, co chci zničit, takhle zrecyklovat, nebo... To by bylo dobrý. To by bylo dost dobrý, škoda, že tady můžu hodit ten tohle z toho. Garbáč. Jasně, tak to je prostě ta, to je prostě drtička. Já když teď půjdu do Medic Bay zpátky. Ne. No právě, to je ono, já jsem si prostě řekl, že se stane to, že prostě jim to napíšu, ať to neudělají.
Oni to dají naopak, jako prostě člověk musí být vždy ve střehu a napsat jim prosím vás. Možná to bude znít jako blbost. Well, není. Kde tam, kde je ta lékárna? Čtrudu, projdu tudy. To má být vpravo. Aha, tady víte. Ne. Jasně, když dostanu radiaci, tak skočím sem a mě to vyléčí, teda taková je teorie. No jak ten list zmáčknu, nebo co, co mu to dělá? Etiku, koukám, mě vzali etiku. Tak jo, to je dobře. Musíme to nějak vyřešit jinak. Hlavně potřebuji koupit náboje, nejde koupit náboje. Tak, jsme tady, tady nic není, tady je výtah. Hm? To půjdeme na druhou stranu, bude to sranda. Dobře, tam je radiace, pochopil jsem. Co jsem to říkal? Že musím běžet do Medic Sick Bay.
Tak jsem ten tak stih se tady jako to. Kápu. Radiace. Radiace je špatná. Radiace B. Radiaci nebrat. Radiace je špatná. Chápu. Jako těžce neneny tohle slovo, neřeknu vám to rovnou, to je těžce neneny. To mi říká, že to nezabije. Jinak než takhle. We are back in business! Tak. Dobře. Musíme se nějakým způsobem dát dokupit. Tady mám tím pádem elektriku. Tím pádem budu moct používat tu sračku. Ta dole vůbec nebyla. Tady mám možnost... Jo, půjde tu druhou stranu. A mám tady léčení. Je tu ten level, bude docela dobrý. Bude piece of cake. A je tady VR-ko. To to asi udělá, ten access point. No nic, půjdem tam. Jasně. Musíme tudy. Já jsem zapomněl, že tady děláš shiftem a mezerníkem nahoru. No, já si to vaši. Ok, tu hru nechci hrát. Ne! Kdo tam jít? Tak.
Co vás tady je? No. Nefunguje ten recall escape, jo. Pojď. Yes. No, není to moc super, ale dobře. Jsme tady. Tak jsem zpět. Tak já. Jak se ti daří, co mi uteklo? Zjistil jsem, že když budu v zákrytu je snipovat, je to o trochu jednodušší. To jo. No jako jenom o trochu, takže... A malem jsem umřel, já jsem tady s jedním životem. Šikula. No. Počkej, jsem malem umřel, nebo... Takže právě jedním životem. Jo, jasně, no. To víš, profesionální streamer, vole. Určitě. Čau vedle. Tož o to, dostal jsem se z toho ven, ale asi jsem spustil poplach, takže tady budou všude parkanti. Je
Dělo by se mi teď odejít. Něco jsem otevřel, nějaký dveře. Otázka je kde. Občas otevřeš dveře úplně v jiném patře. Tak, teď už jsem definitivně tu. Definitivně. Definitivně. Možná bych si mohl zapnout Energy Protection Shield, když ho tady vidím. No toho. OK, to vůbec nebylo kevl. Máš zase radiace? Ne, jenom prostě tady ten... Ty malý mini mi tady dostali, dali mi pěkně pokouřit. A čapka. A na radaru se mi ukazují už nepřátelé dokonce. Se spotunil. Otunil jsem se, hej, je to tak? Hej. Máme dneska takovou Slovensku. Tak hej. Aha, ono to jde z Ameriky. No, nevadí. Deskovka. Vydnával jsem na Amazonu. Dneska jsem se podíval na... No. Jsem se podíval na ten, na účet a vidím. Boom, minus 2000 já. Co to je, co to je? A pak koukám, aha, Kickstarter, dobře. Pledging. Co pak ti srhli? No, 2000 za pledge. No, ale co jsi, že jo? The Book of Future. Knižka, kde jsou všechny jako budoucí technologie, co by byly cool? Zajímavé. Mě dá taky dneska, Kickstarter strhával penízky. A funguje to tak, že ty to jako pledžneš a pak to až strhne se potom časem, že jo? Až když je úspěšná kampaň. Oni v momentě, kdy ty to tam klikneš, tak ti to peníze zarezervuje na kartě. Abys, že jo, nepledžoval něco, co jako na co nemáš, anebo to nemohl nějak bojebávat. A když tu kampaň úspěšně vyberou, tak potom v rámci nějakých 24 hodin to strhávají nám. Takže když ti přijde e-mail, že teda jako kolektuje tvůj pledge, tak to znamená, že to už strhli. Ne, na účtu jsem mi to strhli. No, to myslím. V ten moment, kdy ti Kickstarter píše, že to jako collectly, tak to už je stržení z účtu. Do té doby je to jenom rezervace na kartě. Indiegogo. Trochu nasraná je na mě. Indiegogo je naopak, tam fungují opačně, že to strhávají rovnou. Ale s refundem jsem neměl problém, když jsem tu pleč rušil, teď nedávno, tak ty 3000 mi vrátili do 2 dnů asi, do dne, nevím, nějak tak. No. I dneska strhávali těch $5300, naštěstí hongkongských dolarů. Hongkongských dolarů? Ano, Hongkong dolarů. Ty si kupuješ hongkongské dolary? Hongkong, oj, oj. No, tak snad do pár měsíců přijde ta grafikovačka. Je tam ta... Ano, nejdražší pleť, co jsem kdy udělal. Takže finály říkáš, jo? No. Hele, Hongkong dolar má kurz rozhodně lepší než americký dolar. Ale to pořád dost, jsou to necelý 3 koruny. Teď koukám, že... Nějaký převodník říká 2,8. Ale tak to je kurz, že jo, dle asi Národní banky nebo někoho podobného, že reálně ten kurz bude třeba 3, 3,5 koruny.
Čau, Jacobe. No. Zase je to nějaký život, co? Přepošle to asi 15 000 korun. Větší sranda bude, až to přijde na celnici a oni mi vyměří clo a DPH. A možná ještě poštovný, když bude asi doplátit. Nevím. No. Jo, no. Já teda jako za štěstí s celníkama mám dobrý zkušenosti. Teda s tím, že jsem vždycky měl teda zastoupení Českou poštou, dost lidí to jako hejtí. Ať už to zastoupení Českou poštou nebo celníky. Já teda zatím dobrý. Dokonce se mi jednou stalo to, že mi jako přišel e-mail, ať dodám víc dokumentů a tak dále. Já z toho byl trochu jako vystrašený, jak jsem teda dokonce volal na tu jejich linku, což tam se dovolat je docela sranda. Jako 20 minut si člověk musí vynahradit čekání, nebo jako vyhradit na čekání. A už jsem volal dvakrát, je to kolem těch 20 minut k tomu. Už mám statistický vzory. Malej, ale... No a tak tam mi řekli, že prostě jako napíšu na ten e-mail, co mi přišel s tím doplňováním dokumentů a tam se prostě jako jde s tím víc. No tak celá věc byla v tom, že nějaká paní na celnici, nebo paní celnice, byla až tak moc ochotná, abych neplatil zbytečně to celá DPHčko. Tak co? Že chtěla jako víc těch dokumentů, než jsem jí tam poslal už předtím. Tak jsem jí řekl, že jako víc dokumentů nemám. A že počítám s tím, že to budu doplácet. A ona, dobrý, v pohodě, já jsem vás nebych chtěl obírat. Je tak hodný, když ti řekneš, že chce obírat, viď? To je milý, ale bohužel, no. No, a třeba to dopadne dobře, oni tam totiž psali, že se jako snaží co nejvíc neoptimalizovat daně, ale vyřešit tyhle ty jako importní problémy, ale nemůžou to slibovat, protože zemí je hodně. A tak do té EU by to mohlo být vyřešený nějak. Nevím, uvidíme. Optimalizovat clo, no. Hlavně tím, jak je to jako nad 150 euro, tak tam, i kdyby měli to iOSko, tak mi to nepomůže. A nic uvidíme, bude sranda, nejvíc na podzim. Jsme právě v pondělí, který jsem byl na team buildingu. Ty jsi byl na team buildingu. Pojď tam, jak vypadá korporátní. Socializoval jsem se. Řekni nám, jak vypadá korporátní team building seznam. No, zrovna kolegyně říkala, že se jako bavila snad na kurzech angličtiny s někým, nebo takhle jako tam bavili jako téma konverzační. To všichni byli překvapení, že jako u nás team buildingy vypadají, jak vypadají. A s tím, že teda, myslím si, že naše team buildingy vesměs až na pár výjimek nejsou špatný, většinou bývají jako polopracovní. Což si myslím, že je hlavně kvůli tomu, aby jako se jenom neřeklo, že prostě zválíme šunky a to makáme nějakým způsobem. Naše team buildingy, tyhle ty velký, což je jako celodivizní výjezd, tak je o tom, že jeden den se vyjede, přespí se a druhý den se jede domů. Když se přijede, tak jsou nějaký většinou blok jako volnočasových aktivit, s tím, že je připravený nějaký dobrovolný program, nebo každý si může jako na vlastní pěst. Typicky lidi chodí na procházky, nebo máme i v práci jako lidi, co jsou zvláštní na kole, takže často si vozejí kola sebou. Nebo i jako sport, různý, či většinou to bývá, že jo, takový těch komunistických rezortech konferenčních, takže na těch polorozpadlých hřištích se pak většinou hraje hejbal, volejbal, fotbal a podobně. Jasně, to je určitě. Takže jako člověk se běže, ty jsi rád, že můžeš mít ty sporty, že jo? Já to oceňuju, samozřejmě. Ale tak zase třeba před rokem jsem díky tomuhle poznal KUB, což je super věc. Ta mě baví. Jenom letos nebyla, protože pročelo. On nevím, jestli to vůbec někdo měl sebou. Což je něco jako petang, hodně, hodně zjednodušeně, jenom se to hraje se dřevem a nejsou tam koule. Takže ty nehraješ s koulema, ale se dřevem. Ano. Není to ball game, je to wood game, okej. Tak.
No, pak po téhle části většinou bývá večeře nebo nějaký jako předěl, kdy se teda jako lidi slezou, a po téhle části pak jsou bývávaly přednášky, ale to dost lidí vlastně jako unavovalo a sralo, tak se z toho udělali forma open spaceu, to znamená, že prostě máš třeba 2 až 4 místnosti většinou v tom areálu se vyberou a lidi tam můžou už vlastně právě když přijedou, tak se tohle to oznámí, je prostě udělaný papír a do toho papíru se lepí štítky, klasický post-it s tím vlastně, jaký téma bych chtěl kdo probírat, ať už třeba formou diskuze, prezentace, přednášky nebo cokoliv. S tím, že kdokoliv může kdykoliv v průběhu toho programu přecházet z místnosti do místnosti podle libosti a tak dál. Můžou se domluvit, že ty témata nějak upraví, pokud někdo má něco podobného, a je to hodně, hodně volný. No, takže to bylo nějak navržený, mě většinou seru, že se nějaký témata zajímavý překlývají, takže pak teda jsem nasranej, když nevidím všechno, že to se samozřejmě nenahrává, většinou z toho bývají jaká flipcharty, které někam zapadnou, se nikdy moc nevidějí. No a pak, a jak píše, jak se ptá Adeptus, pak jako se přichází s tou fází chlastání. No. Druhý den většinou dopoledne je zase částečně tenhle ten open spaceový blok, snídaně, oběd, probouzení od mezi 6 až 11. Záleží, kdo kdy šel spát a odjíždění. A to jsou teda velký team buildingy, pak se většinou dělají malý team buildingy, které jsou, bývají i delší, třeba právě jako na 2 noci, ty jsou víc takový jako o tom stmelování týmového kolektivu, takže jsou víc volnočasový než pracovní. No. Naše, Dex píše, že naše jsou prej boží, jejich korpo jsou po pracovní době chlastá. Hele, jako takovýhle občas taky srazy bejvávaly, to se většinou řeší na konci roku, když zůstane právě teambuildingový budget, tak se řekne, seznam platí chlast, jdeme nažrat se. A to je tak jako všechno, no, ale anebo bejvají potom, to nejsou ani tak team building, jako spíš nějaký jako, ne srazy, nevím jak to popsal, ale prostě třeba jednou za 4 roku se ten tým, ten jako širší tým po těch drobných jednotkách, řekněme, tak se jako sleze na jedno místo, řekne si, jak se dařilo, co budou dělat dál, jak se má, je to taky takový jako víc uvolněnější a tak. Což nás čeká příští týden, takže příští týden jde do Prahy. Řekl bys si, že když jdeš k velkému reaktoru, že tam bude radiace? To bych čekal. Shocking. Stále shocking, vole. Systémově šokující. Šokantní. Wow. Že systematicky šokující. Ano. Stále systematicky v šoku. No, tak jsem si tam vyzkoušel 2 deskovky, jednu jsem viděl, moc se mi líbily, tak jsem je objednal. Takže tak. Kde už mám doma jedna na cestě. Jako, abych to pochopil dobře, jo. Já chápu, že lidi jsou kriplové. Ale prostě... banda lidí je schopná... si říct, že Shodan je božstvo a udělá mu tady i oltář, jo. No, chápu, že na AI to má jako možná asi malý vliv, jo. Alternativní verze Maska. Myslíš, že Musk je nábožensky založený? Nebo to nějak ne. Maskuje? To nutně asi ne, ale si myslím, že tohle nutně nemusí být... Víš co, tohle nemusí být nutně o náboženství, ale jako slepý víře jako spíš... Jak to říct? Líbí se mi použití jakoby slovního spojení ve slepé víře, ale pokaču dál. Myslím tím to, že jednak je tady věc taková ta ne filozofická, tanková spíš. Ta věc tím, že pokud se AI někdy jako nabíde na moci a zblázní se, tak by mohla ušetřit ty, kteří nebyli proti ní. To je jedna z věcí. Dobře. Druhá věc. Nebude jako, že nebude mít potřebu nějakýho...
O, battery pack. Že jako nebude mít potřebu jako nějakým jako zášti, jo, říkáš. Ano. Ale vybereš ty loajální, kteří by to dělalo, jestli bude vždy pořád může, potřebovat. Vždyť si je může postavit. No, záleží jako v jakém stavu budeš. Záleží, jak to znamená, jaká AI, že jo? Samozřejmě. No a vedle toho pak máš to, že celá jistě jsou, jak to, co řekl, si technokrati, já nevím, jak bych jako taky lidi popsal, který jako, jo, že lidi jsou kriplové, nikdy se jako nevydovedou jíst sami sebe a AI to bude umět líp, hlavně na úplně jiný jako úrovni jako uvažování a optimalizování procesů a zdrojů. Což si myslím, že jako Musk do jistý míry bude. Neříkám nutně, že by to jako dal do rukou AI, jo, ale tohle to jako optimalizování a efektivní využívání věcí, si myslím, že to je Musk. A ty jsi umřel. Jo, ono, zjistil jsem, že když stábeš na minu, tak umřeš. Moruse, já ti teďka, já možná na tebe budu trošku ošklivej, ale jenom abys byl v obraze, píše, že zášť a zlost jsou přece emoce a zatím nevíme, jak v AI zbudit tyto emoce. Umí je napodobit, ale necítí. Moruse, můžeme spekulovat o tom, že i my pouze emoce napodobujeme a fungují jenom díky tomu, že buď jako naše tělo a především mozek stimulujeme buď signály nebo chemický, elektrický signál nebo chemický. To jsou věci, které jako umíme napodobit. A víme i jako, který třeba místa se dají elektricky stimulovat, nebo jaký hormony co způsobujou. Je to tak? Jsme nic víc než jenom živý biologický robot. No, ale to chemický počítač, jako. Kámo, pro vždycky robory, kde je strašně málo všeho. To bys byl nasranej. Kdo mi volá, mo? To by někdo volal. Volala ti temnota. Tady je ta jich debilní buňka. Jo tak, já jsem tady celou vůbec zbytečně, já nemám samozřejmě tohle z toho žádný... Upy. Kdy mě to nepustí? A tady to píše, že je tady ještě jeden vstup. Chovanej. Bude plný radiace, ti říkám. No, bloky ne.
Jako moc nevidím. Rozsvítil bych si baterku, ale nemůžu. Počkej, já můžu. Vlastně mám baterku. Aha, tak nic. Dobrý, jsem tu. Ty jsi tu nebyl? Ne, mě totiž ho zvonil telefon, tak jsem ho zvedal. Jo, ale už jsme v tom, co dělá inteligence inteligentní, protože počítači chybí něco, co dělá člověka člověkem. I když napodobíš všechno v člověku, zjistíš a zajištíš, aby to bylo lidské. Tomu nevěřím. Je to slovíčko. Hele, tady možná bude taková věc. Populární názor. Ano, málo kdo by chtěl rád slyšet, a když lidi si to uvědomí, tak často mají existenční krize. A to je to, že našemu, já si totiž nemyslím, že naše jako lidská existence, potažmo smysl života, je něco, co má jako, my jsme tomu měli přikládat hodnotu. Dle mého jsme jenom kosmická náhoda. Sešlo se mnoho proměnných, díky kterým jako existuje život, který známe, a vyvinuli jsme se, jak jsme se vyvinuli. A lidi, co hledají smysl života, tak prostě jako není. Udělej si ho, jaký chceš, to je prostě jako smysl života, to je celý. Proto se lidi jako združují do církví nebo podobných jako organizací nebo lidských společenství, protože tam jsou ty, co jim udávají směr a nějaký cíl, že jo, a slíbí jim, že jako když tady budou nějak fungovat, tak za to něco dostanou, nebo nenutně dostanou, ale třeba jako prostě svět bude lepší. Přesně a tak, když... Přesně tak, geek přece není fatalista. No a když lidi jako najednou o tohle přijdou, tak často nevědí, co jako mají dělat. Jste protože svým životem, prostě... třeba. No ano. A pak přichází deprese a tak. Sebevraždy. Krize. Ekonomický krize. Jo, takže jako... Co dělá člověka člověkem, no, to jsou věci, které si můžeme pokládat, protože to nevíme zatím. To je asi jako jediný. Hypoteticky to nevíme. Ano. Třeba to tím, že máme rádi usobování trablí ostatním. V případě je fix nejúčí člověk na světě. Jsem, ty vole. Víš co, takhle, jinak, můžeme se na to brát jinak a to říct, jako, co dělá člověka člověkem a jak se odešel od počače, to je takový elitářský něco, jako my jsme lepší než oni. No, samozřejmě jsme, že jo. Da. Člověka dělají člověkem chyby, které děláme. Ale to vlastně AI je celý jako taky, protože... jo, AI je postavená na chybách. Přesně tak. Jako, co jsme my? My čerpáme většinou z nějaký zkušenosti. Proto i jako naše paměť líp si pamatuje věci, které jsou špatné a bolestivé. Takže se učíme z chyb. A... AI je pro hromadu lidí jako prostě... Chápu, že black box, ale co je AI, je statistický model. To, kdy vám to říká, jestli na obrázku je kočka nebo pes, tak většinou to, co leze z toho, jako z toho modelu, tak je desetinný číslo od jedné od nuly do jedné, což většinou reprezentuje procenta. A tím je řečeno, jak moc si je jistý, že na tom obrázku je tohle nebo tohle. A většinou je tam stanovený nějaký threshold, kdy říkáme, že když je ta to, jak je to, ten model si jistý třeba na 90%, tak mu věříme. A dáváme tam rezervu, že prostě v 10% se může zmýlit. Jo, a takže jako, pokud řekneme, že z člověka dělají člověkem chyby, tak AI je velice blízko. A ne nadarmo se i mnoho modelů přirovnává to učení k učení dětem.
Protože prostě ta fáze je tam nejdřív ta, že dáváš příklady tomu modelu, stejně jako dítě ti prostě ukazuješ, tady máš modrý auto a tady máš zelený auto a tohle je modrá a tohle zelená. Když bych chtěl být svině, půjdu do školky a budu děti učit barvy úplně jinak, než se všichni ostatní učíme. A oni tomu budou věřit. Je to tak. Právě, protože prostě ty barvy jsou pojmenovaný jenom tím, že jsme se tak pojmenovali. Jasně. Já to mě tak neberu, prostě jenom chci říct, že jako, víš co, jak to jako většina lidí jako tvrdí, tak to je tak jako, že jako prostě, ha, my jsme lidi, jsme něco víc než stroje, protože cítíme. No, dobře, reaguješ na bolest, aby jsi uvědomil, že žiješ. Třeba. Bolest je náš debugovací systém, aby jsme věděli, že s náma není něco v pohodě. A zároveň i učící systém. Pravděpodobně. Jo, jo. Stejně jako učí zvířata, prostě když jim dáš pamlsek nebo je třísneš konovinama, že jo, prostě po čumáku, no. Ale třeba s koněm to neskoušejte. Opravdu nemlaťte koně po čumáku. Nemají to rádi. Tady někde je blbeček, já ho nemůžu jen najít. A co láska, chemická reakce v mozku, abychom se rozmnožovali. Je to tak, jako čistě racionálně, když odmyslíte potěšení od sexu, je to nechutná záležitost. Tak jako hygienicky rozhodně. No ano. A jediný proč to lidi dělají, je protože dostanou takovej koktejl jako hormonů. Který jim navíc posouvají zábrany v ten moment. Mhm. Jak já se tam dostanu, abych mu řekl, že nebudeme kamarádi. Tohle mi připomíná ty důmovský části, kdy prolizáš takový ty servisní šachty a podobně. Mm-hmm. Hedle, jinak co bych přestal mluvit o statistice, že už mu tady dneska chutila dost den. A Morus dle všeho zase se o tomto bavit, protože se nechce učit hardware. Co se učí za hardware, Moruse? Jako jak učíš se hardware, to jako... Nevím. Když nějaký čínský dítě se učíš, jak skládat iPhone, nebo... jak se stavit iPhone, ale... Jsem salak! Ani ne. Mají mi to šlo až do nohou, tyve. Abych no. Chtěl tu útočnou pušku konečně už. To jsme se zase dali zajímavý, ne? To si nemyslím, tak jako, takhle. Hraju hru, kde se zbláznila AI. Jedna taky z věcí je to, že hodně jako lidí si neuvědomuje, že AI jako taková nemusí být jedna. Ano. Řekl bych několikrát. No, AI taky můžu mít trust, AI taky můžu mít nějaký způsobem jakoby svoje vlastní dogma, socializaci, organizaci. Hmm. To, když to nadnesu hodně, třeba vemte si, že Man of Iron ve 40K, tak byl jedna AI. Ta bojovala proti ostatním, že jo? Úplně stejný se může stát i u nás. No. Jako čistě z ekonomického hlediska spíš očekávejte soubor
menších krabiček než jednu obří univerzální krabičku. Samozřejmě pak se můžeme povědět o tom, že nás určitě bude čekat nějaká monopolizace toho, že jo, ale nenutně to bude... Vidíš, to mi pak připomíná jinou věc. Že? To mi pak připomíná jinou věc, ale to až tohle uzavřem nějak. Mhm. Nebo to vyčpí. Vyčpí, krásný slovo. Čeština má spoustu krásných slov. A proto se to píše dohromady. Taká ta krev prostě jak ještě rozmazaná, jak si ji musíš všímat. Jako všiml jsem si, že už chodíš výrazně opatrněji než první level. Ty ses inspiroval posledním filmem Johna Wicka? Možná. Jinak teda modus, veškerý PC komponenty, jejich označování AK jsou stejně tak serverové komponenty a všechno, co je potřeba vědět k jejich operování firmwareu, softwaru a držby. To je zajímavé. Proč to děláš? Takže jsem omylem přebyl výbušné náboje, protože jsem zjistil, že jich mám 30. Byla ta nejlepší věc, co se mi teď stalo. To s těmi, ta scéna byla hodně... Ano, ta jako scéna top down, jako kamera byla moc dobrá. John Wickovi. Mně se teda ještě, mně se hlavně líbil ten začátek, kdy se pomalu ta kamera právě dostávala do toho top downu na těch schodech. To bylo moc hezký. Já jsem si říkal, když jsme na stanici, proč tam jsou takový ty výtahy, co to dávají na, co tě vedou nahoru, že jo? No. Protože jsem si říkal, ty vole, proč jsi na stanici? A tady doslova máš jako možnost skákat, jak chceš, protože seš vžde na vesmírný stanici úplně dole, kde není gravitace. To je věc třeba, co mě zajímá, doufám, že se jí jako... dožiju aspoň začátku toho, jak vyřešíme problém s gravitací. Že nějak vyřešíme problém s gravitací. Myslím, že já si myslím, že teda prsten celá odstředivá síla, když to teda využívá každej. To se nabízí, každej film. To se strašně nabízí, no. A není to asi ani takový problém. Není. To neměl by být spíš takhle překvapit. Ano, na druhou stranu, již se nám povedlo, pokud se nepletu, detekovat pravděpodobně částice Higgsova bosonu, ne, jak bosonu? Se jmenuje. Higgsova bosonu? Ano. No. Česa, že jo, Higgsův boson. Je to nějaký boson? Ano, což je věc, o který se mluví, že pravděpodobně... jsou částice, řekněme. A pak jsou tyto slovce. Který vlastně... to říct, no, jednodušeně a blbě řečeno, řeší hmotnost ve vesmíru. Možná. Ano. A... pokud bychom se toto jako naučili ovládat, tak pak hypoteticky, nebo třeba generovat ten bozon, tak pak jako ten možná hypotet. Schopný dělat umělou gravitaci. To je samozřejmě vedle, a jinak ano, jako odstředivou sílou udělat gravitaci se nabízí. Určitě bych to jako asi... Jako je to doslova, podle mě to je ten low cost tech, co je třeba jakoby řešit. Jo. Vedle se... toho pak je ale zajímavější teda, tím, že tohle se jako vyřeší, spíš mě právě zajímalo, jestli třeba ten Nexus bozon jako nebude cesta. To by bylo totiž výrazně cool, že? Nicméně, co potom vedle toho je zajímavý, tak je vyřešit elektromagnetické pole, nebo jinak řečeno štíty proti slunečnímu záření a vesmírní radiaci, která nejen ovlivňuje lidské tělo nepříznivě, ale taky ovlivňuje nepříznivě elektroniku na těch stanicích a lodích. Která se dá samozřejmě izolovat, ale není to jako, je to zase jako nákladní.
plus pořádné vod izolujeme lidi, pokud teda nebudou permanentně ve skafandru. Tam vím, že svýho času se mluvilo, že se nabízí toroidní magnetický pole. Kdo neví, co to je, tak je to vlastně donut. A to se tvářilo, že snad by mohlo nějakým způsobem fungovat. Proto mě třeba, to jsme už taky řešili spolu, že mě víc jako zajímá NASA s jejich plánem právě stanice kolem měsíce, která má nahradit teda i mezinárodní vesmírnou stanici časem. A jednak jak stanice na měsíci, tak i samotný měsíc. Je to za rohem, jako svým způsobem. Pokud se to tam povede, bude to ekonomická gateway do vesmíru. Nemusíme odpalovat rakety prostě ze Země. A... No, takhle, teďkon třeba jsem viděl strašně krásně, to je ukázáno a je to, že máš kolem planety, kolem naší planety budeš mít prstenec. Ano. Který bude hub, kompletně jako hub. Aha. Nemyslím jako přímo, nechci říct, že by to bylo něco jako na smysl Dyson Sphere, jo, ale... Ale je to něco na smysl Dyson Sphere, protože ty máš vlastně sféru, která je kolem celé Země, unifikovanou. Já do toho jádra nechci, ty vole, já tam ale budu muset, teď to říkám, že tam budu muset. A... No, se budeš, no. Jde o to, že tam prostě logicky prostě budou velký ty, že jo, velký... velký... Je mrtvej, nehybej se. Že tam budu, ale počkej, to není moc daleko. Tresla tady. Že tam budou velký přestupní stanice. Jo. Všechno ostatní. Nějakým způsobem bude dělat tu ekonomiku, že jo. Mm. Měsíc, on ten měsíc upřímně. On je za rohem, ale furt daleko. Jasně, ale je to pár dnů cesty. No, u naší. Tam nedá. Ten, jako orbita je jako v tomto smyslu bude zajímavější. Ale taky jako o to náročnější tam postavit. Dyson Sphere nevím, co by dělal na Zemi, ale Orbital Ring jako dává smysl. Můžu to nějak vyléčit, ty vole. Můžu. Barvičky. Tato hra by se dala fakt popsat jako barvičky. Jo. Když disco healuje. Hlavně tady znamená ten velký robot, ty vole. Přesně jenom. Otázka, když osedíme měsíc, jaké tam budou daně? Budou tam daně... A rozhodně bude vysoká spotřební daň. Jaké tam budou daně? Ano. Ano. Neřesti budou drahý. Tak to jako v každém novém světě, že jo. Teda, až na to, že tady nebudeš muset uplácet někoho ohnivou vodou. Krása, ten mi dává. To je pokud tam neobjevíme ty nácky na druhý odvrácení měsíce. Jakože ty by nám dávali tu ohnivou vodu? Ne, že by se uplácel tu ohnivou vodu. 102 radiace. Ok, takže znovu lépe. A už víme, jak na to. Tyhle budu se... Já tu vůbec nečtu chat, ale píše... Je jasný, že jsme na stejné vlně. Ale takhle, Orbital Ring... Není jestli... Orbital Ring je teorie kdy. Totál. To je prostě jasný. To je 100% cesta a... A i ten Orbital Ring by se ti pak stavil jako líp z těch měsíčních zdrojů, veď? To si nemyslím. Já si myslím, že postavit prostě na... Postavit různý technologické věci, jako je slévárny a ostatní věci prostě na...
U země. Já nic nedělám, já chci vylečit. Na měsíci minimálně helium, ale myslím, že jako železná ruda a vlastně jako běžný materiály tam jsou pod zemí. Nemluví se o tom. Hlavně teda ano, bohatý na helium 3, tak to víme, ale astery obvykle skrývají velké množství železa, niklu, kobaltu, platiny a titanu. A jelikož měsíce i jako odtržený kus země. Ten má všechno, že jo? Ten tam má kompletní... Tak má od všeho něco, no. Má tam kompletní ten, že jo? Kompletní balíček. Je tak. Jako na měsíci bys měl hlavně problém s energií. No, tam musíš mít jádro určitě. Takhle, problém jádra na měsíci je v tom, nebo že... Nebo jádro, můžete... využít nějaké způsoby. Vlastně, to, a to, ten problém není. Ten problém jsou tu ti roboti. Ten problém na tom měsíci je hlavně postavený tak, že ty nejse... Jak uchladíš... Potřebuješ jaderný reaktory, které nejsou moderního typu, ale jsou na typu, jsou bez... Kladící směsi, no, jsou jiný. Rozumím. To je pravda. Dobře. No a nebo bys to právě chladit tím heliem. No jo, ale na to bys to... Ale začarovaný kruh faktoria. Aby si mohl mít jaderný elektrárny, tak potřebuješ, aby si mohl vyrobit víc jaderných elektráren, potřebuješ jednu jadernou elektrárnu. Jasně, tak to začneš solárama. A to se vracíme k tomu, že potřebuješ ideálně soláry vejš, aby tam neinterferovalo s tím ani jedna jediná. Ty vole, já nemám vůbec nába, já nemám nic, ty vole, já jsem tady úplně marnej. Ani očko nenasadí. No, co ti dám? Ale už umřu, to už nedám. Či pokud se nepletu, tak jsou i reaktory dneska, co se uchladějí heliem, ne? Já si prostě myslím, že na tu technologii tam potřebuješ technologii, takže tam musíš už dotáhnout. No to je jako, musíš nějakým způsobem vykopnout, že jo, ten začátek. Přesně. Toto no bez debat. Jako. Mimochodem uhlí, jako jestli se najde uhlí na měsíci, jak to bude gold, jo. Uděláme uhelky na měsíc. A tam je zase jako jiný problém, a to je, že bys potřeboval kyslík na to, aby to hořelo. Mm-hmm. A ten tam jako vozit nebudeš, ten jdu na hovno. Čím jako mám ubít? Čím ho mám jako ubít, ty vole? A když adeptus, jako, tak první jadernou elektrárnu můžeš poslat jako loď. Je to teda hodně far stretch, ale jde to. Jako musíš dát nějaký počátek, že jo, technologicky, to, bez toho to neuděláš. Musíš dát ten kolonizační balíček, řekněme, starter pack. Jo, to, bez debat. Jako, nemůžeš tam prostě poslat jako někoho s golasadou, krumpáčem a hraj si Minecraft, jo, to prostě ne. Ale... No ale prostě vždycky jdeš a vždycky jsi omezený prostě nějakýma jakoby schopnostma. Třeba prostě nábojů, viď? No nemám žádný náboje, ty vole, jako. Okej. Okay. To, jestli to je pěkný, že mám tady, že mám na mnou. Já jsem špatný náboje, brokovnici. Umři společně, bobromile. Hele ty, vysokoteplotní plynem chlazené reaktory tak používají helium.
Já tady běhám v radiaci, ty vole. Nech ty umřít. Já umřu. On to nestěne, já umřu. Ty vole, já jsem umřel. Hepa. Nebíbí se ti to? Maketko? Nebíbí? Nebíbí. Nebíbí. I když teď vlastně můžu se oživit, protože jsem tady umřel. Mám tady mrtvolu? Nemám tady mrtvolu, to je škoda. Ale dokonce oproti standardním lehkovodním reaktorům mají tyhle ty vysokotepelný plynem chlazený reaktory vyšší účinnost díky vyšším teplotám. Lepší bezpečnostní parametry a menší produkci jaderného odpadu. Bez vás není to jaderný odpad a není to vyhořelý palivo. Jo, ono totiž ty názvy jsou trochu zavádějící. Hmm. A jakož umožňují vyšší vyhoření, zároveň přináší možnost využití jednoho použitého paliva bez nutnosti jeho přepracování. Čím se zvedá počet využitelných zdrojů. Inertní helium má navíc tu výhodu, že, že nemoderuje neutrony a zůstává stále v plynné fázi. Nevýhoda helia je však poměrně špatná schopnost odvodu tepla. Zde v otázce přeměny kinetické energie v plynu na mechanickou, takže narážíme na nedostatečné zkušenosti s konstrukcí turbín poháněných heliem, které jsou navíc v podstatě menší než parní. Konstrukční návrh ale těchto reaktorů je snažší a hlavním problémem tak zůstává především vhodné materiály, zejména z pohledu dosahovaných teplot v kontaktu s heliem. Bezpečnostní výhodou je například lepší schopnost udržet integrity paliva v případě loka havárie oproti tlakovodním reaktoru. Kápu. I výrazně nižší tlak primárního okruhu. To vše přináší nižší nároky na bezpečnostní systémy, což se zřetelně projeví na ceně. No vidíš, tak to jako technologicky není tak špatný, jenom se teda věnovat tomu asi, no. A to je všechno, ale já si furt myslím, že prostě ten základ, hele víc co, jako Space Elevator taky opět. Je to dobrá teorie a popravdě otázka není zdali, ale kdy. No, protože si to je hezký, že sem vyflákneme, vole, raketama něco za nesmysl, za nevím, dvě tuny za 2000 za tunu, dolarů, dokud to bylo. Kde to můžu dělat? Kde jsi market konu? Tak jo, něco jsem zmáčnul. Ale lidi rok prej to Japonsko a Polsko pokračují ve spolupráci na vývoji těchto reaktorů. To se nedivím. Poláci se netají tím, že mají velmi potřebu to umět. To bylo jen tak. Radiation treatment complete. Murusi, jsem rád, že jsi dočetl z Lubichotu. A to, že si chceš asi číst znova. Jo, to určitě doporučuji. Je to ta snížek, kterou když odčteš, tak si řekneš wait a minute a přečteš si ji znova. A dokonce si ji možná ještě víc užiješ, když si ji přečteš znova. Já jsem tady. Jo, to je to zkrátka. Je to další o to horší cesta. Vždycky je to horší cesta. Vždycky je to dál. It's a long way. No, jinak teda, když se vrátíme kousek zpátky. Teda, ono k těm ajíčkům se moc nevrátím. Ale tam jsme, už nevím, co jsme řešili. Ale jednou jsem si chtěl říct o DMA. Jenom jsem k tomu ještě neměl tolik informací. Párkrát jsme to dali na kousek. DMA, Digital Market Agreement. Myslím, že to je agreement, nechci kecat. To je jedno, prostě nová věc od Evropské unie, která teda už jako letos platí, teď byla nějaká, řekněme, karenční doba, nebo nástup, jako testovací doba. Myslíš, že to zakázání té
těch AI? Ne, to s tím vůbec nemá nic společný. Dobře. To je nějaký jiný agreement, měl být snad možná jít ruku v ruce, ale to jde mimo mě, nevím o tom teďka vůbec nic. A vím, že to teda dost lidí nějakým způsobem jako hejtilo. No, nicméně teda DMA je zajímavé. Je to teda věc šitá hlavně na velké americké korporace, fungující v internetovém a digitálním prostředí. Jsem v šoku. Jasně no, jak jinak. Jde o to, že chtějí dát lepší tržní příležitosti malým firmám. Kvůli tomu, že dle Evropské unie a myslím, že teďka všichni budou vnímat kriticky, já k tomu mám smíšený pocity, ale myslím si, že to nutně není blbej krok. Celkově tohleto, leč některý možná třeba dílčí kroky nebudou úplně výhra. Evropská unie tvrdí, že teda velký dominantní hráči, Google, Microsoft, Apple, případně jiný, tak mají tak silný dominantní postavení, nebo výrazný postavení na tom trhu, že tím, ať už pasivně nebo aktivně, zamezují přístupu nebo příležitostem malým firmám, který by se na ten trh chtěli taky jako zapojit. S tím, že je to psaný teda i jako nějakým způsobem do budoucna, řekněme do uvozovka modulárně, protože tam jsou stanoveny nějaký jako pole trhu, který tím chtějí řešit. Jsou to operační systémy, prohlížeče, vyhledávače, myslím, že i messengery a jako dost těch věcí, jenom teď si nepamatuju. A ta věc je taková, že jsou tam definovaný gatekeepři. Gatekeeper má poměrně vysoký kritéria, je to o x milionech uživatelů aktivních za nějaký období napříč minimálně třema státama, poměrně vysokým příjmem nebo obratem, nebo ziskem nebo obratem, nechci kecat teďka co toho. A jsou ty parametry, ještě tam je snad jeden parametr a všechny tyhle ty parametry jsou dost vysoký na to, aby do toho snad nespadla vůbec žádná evropská firma a je to právě primárně silný na ty velký, fakt jako velký společnost. A ta věc se má tak, že tyhle ty gatekeepři právě teď nějakou tuhle tu dočasnou dobu, tak se mají vyplnit formulář s tím, kolik mají právě uživatelů, jaký mají tady jako obraty a tak. A vlastně se jako dobrovolně přihlásit, hele, asi jsem gatekeeper. Pokud to neudělají, pak dostanou nějaký pokuty a tak dál. No. A ta věc se má tak, že teda ty, co jsou gatekeepři, tak mají dát příležitost těm menším hráčům. V té podobě, že třeba když se nainstaluje operační systém, tak mi nemá být vnuceno prohlížeč, vyhledávač, předinstalovaný aplikace všeobecně, především z dílny té dané firmy, aby vás udržovala v tom svém ekosystému, zaháčkovala se a už jako vás nemohla pustit. Protože právě Evropská unie tvrdí, že právě tím, jak je tady ten omezený příležitosti pro menší firmy, tak zároveň je omezený i možnost volby uživatele. Svobodná volba uživatele. A stejně je to potom s prohlížečem, že když se něco prohlížeč, tak ten prohlížeč by vám neměl vnutit vyhledávání, ale měl by vám nabídnout. Pokud je to teda produkt, který právě splňuje ty vysoký limity. Podobně na tom potom mají být třeba i messengery a tak dále. U těch velkých gatekeeperů, ono teda dost věcí není celá dodefinovaný, že se to tady jako bude postupně všechno dodefinovávat. U těch messengerů, a tam je právě zajímavá věc, messengery, který budou, nebo messenger, nabízí se messenger od Facebooku nebo od Mety, ale původní pojem je IM, Instant Messaging, nebo Instant Messaging App. Tak tyhle ty aplikace mají jako gatekeeper, budou muset být nezávislí na telefonním čísle. To je jedna věc, což je dobře, protože mi třeba hromada těch jako aplikací srala. U Telegramu jsem to třeba ochotnej toleroval kvůli tomu, že Telegram to číslo nepropaguje ostatním lidem, když vy nechcete. Když si to vyberete, nemůže vás ani ten člověk podle telefonní čísla najít. Když si někoho chcete přidat, stačí vám jeho username. Prostě telefonní číslo sice potřebujete k ověření nějaký identity a unikátnosti,
a nepotřebujete ho k tomu, abyste s někým komunikovali. Takže tam třeba Telegram toleru. A třeba jako WhatsAppy, Vibery a jiný sračky, děraví, patřící podmetu a podobně, tak mě s tím dostrali. Takže velký tyhle ty messengerové aplikace budou muset být nezávislí na čísle. A druhá zajímavá věc, musí nabízet možnost, a to není dodefinovaný, zase to bude jako řešit, budou muset být otevřený těm ostatním hráčům. To znamená, že třeba velký messenger, WhatsApp, budou gatekeepři a v ten moment třeba Telegram už bude na jeho rozhodnutí, jestli ty příležitosti využije nebo nevyužije, nebo jakýhokoliv jiného kecátka, třeba Discordu de facto i v tomto případě, jestli bude chtít se propojit s těma velkýma messengerama. Ty velký messengery gatekeepři musí totiž potom být otevřený v komunikaci s těma menšíma, nebo ostatníma respektive. Takže tady potom jako směr na nějakou, jako řekněme, federalizaci těch messengerových aplikací, což bylo dobrý, protože mě hromada těch věcí sere, když potom právě třeba na Telegram prostě dostat jako rodinu nebo něco podobného je poklo. Na druhou stranu samozřejmě čekáme s nějakýma omezeníma v tom, co ty služby pak v takový moment budou moc nabízet v té komunikaci s někým jiným. Asi jako když vlastně třeba Apple přišel, že ho, s iMessage vedle SMSek, to stejný později i Google, vedle SMSek, tak s tím jejich nějakým jako online chatem, že neplácáte kredit, což ta dneska většina lidí neřeší. A takže třeba jedna věc, další věc je, že i tyhle ty gatekeepři budou muset poskytovat nějaký základní hrubý data těm malým firmám, když se o ně řeknou, což většinou bývá brand jako počet uživatelů a podobné věci, aby se vlastně jako mohli k tomu na ten trh nějakým způsobem vstoupit s nějakým průzkumem, protože nějaký věci jsou hodně závislí na tom, jak se uživatelé chovají, nebo jestli vůbec o tu věc mají zájem a podobně, takže tyhle data tam budou. A u Androidu třeba to bude jako hodně, hodně klíčová věc, kdy prostě Android už nebude mít předinstalované aplikace, které nejdou odinstalovat. Když budete ten telefon instalovat nebo poprvé ho zapnete, tak se vás to bude postupně nějak asi, buď se to bude najednou nebo postupně doptávat, co chcete za browser, co chcete za vyhledávat, což teda dneska už Android dělá, protože tenhle krok už byl Evropskou unii vykopnutý před nějakým rokem, asi 2-3 roky zpátky. Bude vás se to doptávat na jiné věci, což je na těch dobrý. Podobně na tom bude i jako Windows, podobně na tom bude i iOS. Co jsem slyšel, tak pravděpodobně třeba to mine Mac, notebooky od Apple, počítače od Apple, protože tam jejich market share není pravděpodobně tak vysoký. Takže to bude týkat i jejich telefonů, iPhoneů, ale nikoliv notebooku a počítačů od Apple. Apple jinak obecně v tomhle směru právě, že je hodně, hodně zabedněný a zabetonovaný a nechce připouštět hromadu jiných, že jo, služeb do svého ekosystému. Což třeba teďka právě vítá Microsoft. Microsoft obecně byl teďka trochu vtipnej v tomhle tom, že on tuto aktivitu vítal, i když možná jste si všimli někteří jeho agresivního přístupu s Bingem a Edgem. Slyšel jsem mnoho zmínek, že třeba upgradem na Windows 11 vám nafrosoval Edge i Bing, aniž by se vás doptal. Jo, to dělá, no. Já jenom chci, že jsem právě ještě před streamem, tak mi Google hodil Windowsy. Windows mi schodil Windowsy. Normálně na ferovku mi tady jako jel, že si myslel, že budu mít 11 nebo co. On řekl, že takhle to nebude. Kamarádi nebudeme. Ale udělal to, no, je to tak, no. No a i když tohle dělal, aby právě jako ono to teď bylo celkově trochu v některých aspektech vidět, že některé služby se snažily nabrat ty uživatele co nejvíc, protože jakmile tohle přijde v platnost, tak už jako budou mít horší problém získat ty uživatele zpátky touhletou násilnou cestou. A tak Microsoft v tom dále hrál pozitivně, pravděpodobně kvůli tomu, že chtěl totiž posvěcení od Evropské unie, respektive od antimonopolního úřadu Evropské unie, posvěcení nákupu Bethesdy, akvizice Bethesdy. Ne, Bethesdy, pardon, Blizzardu Activision. Blizzardu, ano, přesně tak. Tak Bethesda už je dávno zpátky. Protože v USA se na to trochu netvářej a že prostě tam fungují na precedenci a když vám vyjde jako EU, tak potom v Americe to tak nějak jako vítají.
nebo spíš už jako nejde tomu cukat zpátky. A, takže tohle vítali, zároveň argumentovali dle všeho i tím, že právě a tam tady dokonce byla nějaká pohádka, že když vlastně tohle vyjde v platnost, tak oni ten Blizzard jako nekupujou jenom pro sebe, aby ho měli jenom na Xboxu, ale aby se dostali právě třeba i na ten Apple. Jo, jo, no. Takže pro ně je to vlastně výhoda, leč musí o to víc bojovat právě o uživatele Edge, Bingu a tak dále. Takže je to zajímavý. Můžu poroknout, že musí. Musí, no. Jo, protože já nevím, všichni víme, jak... Všichni samozřejmě používáme Microsoft Edge. Dost lidí ho používá, nedivím se, ten browser není nutně špatný. No, ale na čem je postavený, no? Řekni to. Na Chromu. No, tak ježiš, pohledaj, že? A na Chromu je postavený dneska všechno, kromě Firefoxu a pak teda, a to nechci kecala, myslím, že pořád, tak Safari. Z těch velkých browserů. Jako, že tam je Chromium. Ano, Chromium. Jde o vykreslovací Chrome, jo, engine. To by bylo špatný říct, že to je na Chromu, buďme. Ano. Což bonusový bod, že rozeznáš Chrome a Chromium málo kdo. Kdo neví, tak Chrome, nebo se správnou výslovností je to Chromium, tak Chromium je vlastně open sourceová verze Chromu, která nemá googlovský balast sledovací a jiný. Já ho třeba dlouho používám. Hypoteticky. Ne, nemá. On je odsekaná, o tom žádná, jo. Ale... On nemá právě v sobě bonusové prvky Chromu, ale co jsou svině, a z toho důvodu já jsem třeba teda Chromium přestal používat, tak je to, že před rokem zrušili funkci profilu a synchronizace profilu. Takže historie, že jo, záložky, pluginy a tak dál, co máte, když používáte Chrome a účet z Chrome a od Google, tak tuhle synchronizaci z toho vytrhli a už ji tam nedávají. Od té doby pro mě ten browser dost postrádá jako hodnotu, už je to prostě obyčejný browser. Takže Chromium jako dál funguje, ale to prostě no, je to hloupý browser už dneska. A já jsem rozmazlený srát. Takže teďka, ale používám Chrome na Linuxu, se snažím během pracovní doby používat ta dneska Brave. Jsem vyzkoušel a jsem s ním docela spokojený. A teda nějak do budoucna třeba v plánu s tím taky přejít. No. Takže to je jako Chromium, pak Chrome právě je postavený na tom, s tím, že tam je tenhle ten googlovský sledovací balast. Adeptus, na čem jde Brave browser, je to taky Chrome? Ano, je to vykreslovací engine Chromu. Je ty poroknout, no, že tady byl ten joke, tak tady jak je ten Shodan, tak jak jí dali pryč ty to omezení a ty vnitřní security measures, tak ona nejdřív si uvědomila, že je Bůh, protože ji uctívali. Pak ji to přestalo bavit a všechny zabila. Protože vlastně má ten vývoj toho sama sebe, což je zvláštní a hezky udělaný. Just saying, tak jsem to jako malinko chtěl. Taky jsem s tím Bravem spokojený. Až na jednu věc, ale to asi chápu, proč dělám. No, jinak všechny ty dominantní browsery vlastně fungují na tom. Hele, protože jsem právě línej sráč, tak já jsem využíval od Google Google Passwords, jejich cloudovou klíčenku. Což právě v Chromu a potom hlavně na Androidu, o to víc. Synchronizace těch hesel a účtů je prostě fajn. A já se k tomu dostanu přes právě webovku passwords.google.com. To je v pohodě, ale tam potřebuješ zadat to heslo. A když chceš to heslo zobrazit nebo kopírovat. A i když Brave tam nikdy to heslo nedoplňuje, což chápu asi jako proč, tak vždycky, když se přihlásím, tak to řekne, a nechcete to heslo uložit, a mě to prostě strašně sere. Buď až mi to nenabízí, i když to heslo už má uložený, nebo
ať teda jako mě to tam doplňuje, no. Tak to je asi jedna z věcí, jinak, jinak to je možná tak... rozmazlenost, víš, jako. Je, já vím. Nelenost. Je to tak, no. Mě pak teda se reže, abych teda klidně přešel na nějakou i jinou klíčenku, že všechny rozumné klíčenky se platí a mě to, jako, já to úplně nechci platit. Takže především, že si možná napíšu nějakou svoji. Ale Falenži, viděl jsem ty Apple-ový VR brýle za 3,5 tisíc dolarů. A to spíš AR-kový, ne? No AR-kový, VR-kový, ono to bude podobně, ono to... Ano, ale... furt tam je jako ta... ta AR-kovanost ještě... není tolik AR věcí. Máme. Apple Vision Pro, jo, tak ten podívá, co to umí. 3,5, hele. A že to teda jako svým. Měl chci podotknout, že teďkon má být vlastně Quest 3, který bude stát, nevím, 400 dolarů. Jak to, že to nemůžu udělat? Jak to udělat? Je tam dotaz na tebe, jestli se zítra zase bude hrát Big Party Game ze Starship Troopers. Nejsem si jistý, musím se podívat, to jsem zapomněl, já jsem měl fakt drsný týden teďkon. Úplně jsem vyignoroval hodně věcí, co kluci psali. Ale jo, bude asi nějaký, no nevím, možná teďkonc ne, protože v sobotu je VR-ko bude. Budu mít s Fixem VR-ko po dlouhé době, bude Radius. A jelikož to bude třeba 6 hodin, i to znáte, jak to mám já s tím chodzením ve VR-ku. Radius teďkonc mimochodem už je skoro v prefinální fázi, zbývají maximálně 2 updaty té hry a končí. Končí podpora mimo nějakých minorů nebo jako vylepšení, tak končí a už tam nečekejte vůbec nic novýho. Z toho důvodu bych si chtěl už zahrát, protože je překopaná, připravená. To AI těch zombíků, respektive zombíků, je taky už udělaná úplně jinak. Koukám na uváděcí 10-minutové video od Apple, s tím, že jsem to nějakým tuzem proklikal. Já jsem totiž vlastně jenom zahlíd, jenom jsem to neschoumal, jsem co to umí, neumí. Tak z toho, co to jako koukám, tak je to Oculus Pro. Ano, je to Quest Pro. Ano, Quest Pro. Tím, že jasně, tak jako je tady cool, můžeš hrát PS-kovým ovladačem na velkém virtuálním screenu. Tak to můžeš dělat i na Questu. Ano. Protože Microsoft zdarma dává tu možnost. Pak ano, prostě virtuální plochy, procházení galerie, vytáhneš si obrazovku z MacBooku do prostoru, to je prostě Oculus Pro. A Oculus Quest Pro. Pořád se nemůžu naučit s tím metou. Ano. A jasně je to designovka, dle všeho, komu musíš mít permanentně připravený kabel, kterým to napájíš, protože ta M2 nebo M1 bude asi žrát. Když ona zase tak nežere, je to armový procesor. Hmm. No a používá to AR-kovou technologii, nebo je to jako velmi víc to AR. A to je vlastně jako Pěcko, všechno, no, a jako takhle, za 3,5 tisíce dolarů si můžete pořídit super duper cool headsety, který v kompletním balíčku, ale většinou v nějakých konkrétních aspektech převyšují vždycky to, co je jako na trhu, a je to prostě takový ten top tier high end, jo, high tech. Teď nevím, Vio, nebo jak se jmenuje potom, ježiš, ty hodně široký, co nabízí to hodně, hodně velký FOVčko. Jo, takový ty fakt jako specifický headsety, který prostě jsou do jistý míry skoro až sběratelský a jsou právě mířený na to, že to jako je to top tier nějakého aspektu. FOVčko, rozlišení displeje, trackování nebo jiný jako věci, nebo že to je bezdrátový a umí to vysoké rozlišení a vysoké frekvence a podobně a vydrží to. Jo, když se prostě podíváte na taky ty headsety, co stojí prostě 90 tisíc, jo. Kolik je vůbec 3,5 tisíce dolarů, hodně.
82 tisíc, jo, tak prostě za ty stejný prachy si můžete pořídit tyhle headsety. Jako, je to ono, je tam třeba, jak se jmenuje ten headset, který má 120 FOV. No, to je ten. To je prostě ono, že jo, to je prostě, ty vole, jako to je, Takže radši bych šel a zainvestoval do tohohle, za ty prachy. Protože tohle, co vám oni nabízejí, umí přesně Quest Pro, s tím, že pravděpodobně z trojky bude taky nějaký pročko, třeba za rok, za dva. A bude to zajímavější. Jasně, jediná věc, která na tom bude dobrá, a to, že v rámci Apple ekosystému to bude fungovat perfektně. Jo, dost, vím, že na ten Quest Pro právě s tou virtuální plochou, kdy dokonce teda týpek tam měl vlastně snad tři plochy zároveň v nějakém review videu, co jsem koukal, tak říkal, že to nějakým způsobem funguje. Jsem tam třeba jako škup a podobně, ale vlastně dobrý. Jo, tak si myslím, že v rámci toho Apple, jak oni prostě jsou v uzavřeném ekosystému, všechno mají odladěný, protože prostě mají tři hardwareové konfigurace a ne jako N kombinací hardwareu, tak to poběží fakt dobře. Možná to i nebude tolik hrát, i když teda, jak píše jako Flunji, to není kabel do zásuvky, je to kabel na powerbanku, která vydrží 2 hodiny. Quest Pro, prosím vás, nemusí mít powerbanku a vydrží 3 hodiny. Quest 2 vydrží 2 hodiny a ty powerbanky, já mám ty powerpacky, že jo, na hlavu, tak mi to dělají tak, že mám 6 hodin. Což prakticky je na neurčito, protože já jsem schopen to tam měnit prostě během hry. Jasně no. Jo, takže jako, a vlastně neznám ani specifikace technologický toho, těch brýlí. Co se podíváme, jaký je třeba rozlišovací, obnovovací frekvence a podobně. Jasně, týpek tady na to má potom virtuální i klávesnici, což otázka, jak dobře budou umět ty brýle trackovat jako věci v prostoru, jo. Jedna věc je vám tam zobrazit něco. Druhá věc je třeba sledovat prsty poměrně rychle, že? Beta sektor. Já bych byl k tomu možná trošičku opatrný. Beta kvadrant, delta kvadrant. Gamma. Taky to má být dost těžký, protože ten přední displej má být ze skla. Jo, takže oni vám dají powerbanku do kapsy, aby třeba jako, jak to dělá, myslím, že právě Quest, nebo nějaký headset to dělal, že dával něco dozadu, aby vyvážil, že váhu. Roboti? Myslím, že právě Quest Pro. Jako rozhodně to není headset, který bude rozšířený. To je jako prostě víc rozšířený, pořád bude HTC s Valve jako indexem. Oculus, samozřejmě. Ten joke je vlastně postavený na tom, že Oculus stále je jako, index je stále super. A B, já potřebuju jít nejspíš buď sem, nebo sem, takže levá, pravá. Vision je těch 120. Teďkonc mimochodem ještě bude novej, update, softwarový update Questu. A ten Quest má být o 20% lepší v porovnání s Questem Pro. To jsou velký čísla. To je jako super. Víc pixelů než 4K TV. Pro každé oko. Custom Micro OLED Display System, obsahující 23 milionů pixelů. Ano. Nějaký audio systém. Dobře, jedna z feature je eye tracking. To je pravda, no, to je super, no. To má třeba pročko. To nemá, Quest to prý nebude. 655, děkuji, vole. Ale to točíš, jak se u těch her zase tolik nevyužiješ. Jako samozřejmě můžeš na tom mít ty hry postavený, ale myslím si, že většina her se na to prostě vysere. Jo, jako eye tracking, dobrý. Jestli to má vysoký, fakt jako extrémně vysoký rozlišení, dobrý. Ale na téhle webovce já to skoro nevyčtu, takže já se prostě jdu zagooglit. Jo, jenže takhle to jako nefunguje, víceme, jo, to rozlišení, tam je strašně moc velkých proměnných. To jsem myslel, že nemrtvý. Tech params, tak, pojďte mi dát tady nějaký tech params. Jako za ty prachy prostě, no. Ale dovedu si představit právě přesně jako to Quest Pro, že nevím, no, ne modely, ale takový to opravdu jako biznesové využití, jako
právě v návrhářství, různý jako modelování. Opravdu jako prostě prakticky užit jako v profesích, tak. Tak to mít prostor bude obzvlášť, prostě, když jsou firmy, které prostě jsou postaveny na Apple ekosystém. Jo. Tam navíc i ty prachy na to najdete. Jo. Pak bude pár nadšenců, co se to koupí za těch jako prostě 90k. Ale jinak tím to jako hasne. Pokud nepřijdou s druhou generací třeba za 2-3 roky, tím ta, co do té doby bude na trhu ve VR-ku obecně, která bude za zlomek ceny, což nebude, protože to Apple. Tak, asi tak. Přesně tak, je to Apple a to, co není zlomek ceny, tak to se projeví, vole, uzbratelů. Ano. Protože všichni sbírají, vole, Apple starý věci, protože by mohli mít cenu, vole. Protože pár starých počítačů od maninků z garáže. Jo no, stojí nesmysl, že? To je nesmysl. Protože ještě v té době mělo duhovní logo. A podporovali LGBT. Ještě než to bylo cool. A dneska jsou to šmejdi, co jsou 6x6 logem. Hajzlové. Čistohlavci. Znáš referenci Čistohlavců? Neznám, povídej. Ty neznáš Bowfingeru film? No, film pana Bowfingera nějak tak to je. Já nevím, možná jsem to viděl, ale nepamatuju si to. To je, on je to teda jako Bčkový, ale je to dobrý film, já ho rád. Dlouho jsem neviděl. Je to o tom, že je prostě trhák pana Bowfingera. Já to myslím, že to je výkrem. Často fodu 64%. Steve Martin je hlavní postava tohoto filmu. Je zhrající scénáristu, režisér, něco v tomhle, který je krachující, ne úplně úspěšný a chce teda jako natočit film a dá to nějak dokupy, že ho postavit se na nohy a tak dále. Ale nemá prostě prachy. Plus má teda jednoho člověka, který s ním to nějakým způsobem táhne, jako doklepávají. No, schánějí herce do filmu. Mm-hmm. A s tím, že je to teda, má to být nějaký jako sci-fi divná věc. A chtějí tam obsadit prostě velkou hvězdu, která je Eddie Murphy, ale samozřejmě tam má jako jméno. A on jim samozřejmě pošle do prdele. No a on nějak teda... Jo, to jsem viděl. Kdyby jezdí za nějakou divnou sektou, něco jako scientologie. A oni se říkají Čistohlavci. Jo, to si pamatuju. No a... Eddie Murphy, abych to teda dopověděl ostatním, tak Eddie Murphy tam hraje dvojroli, kde oni totiž právě natočejí scény tak, že on o tom neví, takže oni třeba pronásledují. A on si fakt jako myslí, že pronásledují mezojištěnama. A do toho právě zjí do té sekty Čistohlavců, kde teda má nějakýho jako mentora, a zároveň to vypadá něco jako psycholog a baví se s nima teda o tom, že vlastně ho asi pronásledují mimozemštění. A scény, kdy potřebuju, aby s ním jako interagoval nějakým způsobem, kdy třeba teda mají herečku, která jako tam nějak kolem něho poletuje, tak mají dvojníka, který prostě, myslím, že má i rovnátka, má brejle a tak. A to je ta dvojrole Eddieho Murphyho, kdy teda hraje jak sám sebe v úzovkách, tak hraje i toho double. No a točí prostě low cost na dálnici pro následující jeho, z jeho domu právě k Čistohlavců nebo na nákupech. A je to jako Bčkovej dobrý film. Drž, vydrž to! Jo, vlastně. A přijedou na mexický hranice, naberou pár Mexikánců, co jim dělají zvukaře a kameru. Cool. Jako, to je... Třeba Fixovi jsem nejvíc zkazil taky, no já ne, že zkazil den, vždycky na kafe. Se provedl. Vždycky přijde, vždycky jako je překvapený, co mu třeba pustí za filmy, tak. Hodně byl nešťastný ještě před tím, než vypukla válka na Ukrajině. No. Byl strašně, strašně nešťastný s vrděti psem. S Hoffmanem, že jo? Mhm. A... Takže to mi jenom řekni, já bych strašně chtěl jako... dostat dál, ale já prostě nemůžu. Prostě, teď jsem něco vypnul. Override jako pojistku.
Bych potřeboval vypnout to jádro, ten reaktor, ale... No, každopádně byl z toho trochu nešťastný. Viděl jsi to, ne? Asi dávno. Ale jako vím právě ksichty a název. Tak to je o tom, že Dustin Hoffman jakoby dělá režiséra a oni si ho vyberou, aby... Oni si ho vyberou, aby udělal... Power diverted to level R. Co po mně chceš? Česarem. Čo dan? Já jen sám dělat, tyhle. Jádro jsem dal dolů. Ten kód jsem našel. A ještě, moment. Diagnostik kód je repair bay. To maintenance. Počkej, já chci maintenance nebo repair bay? Beta maintenance. Radar píše, že ví co dělat, chce to drogy. Chce to drogy, Že to by došel pervitin. Hele, pervitin bral, pervitin dal, znáš to. Takže room na severu je ten analyzer, to já vím. Tady není žádná repair bay. You can find diagnostic report. Diagnostic receptacle. Promiň, já tady na to kouknu, můžeš kouknout dál, jako jo. Díku. Já jsem se musel teď pustit stream, abych slyšel tu Hellevator hudbu, kterou zmiňuje Morus. Jo, já. Tak je počkej. Relay Analyzer Code. To je tady, jasně. Můžeš to najít na severu, vím kde je. Kód je random, dobře. Diagnostic report. A diagnostic report najdu v Repair Bay. Jej! A kde je sakra Repair Bay? Můžu si claimnout svůj nickname na Discordu. Samozřejmě geek už je zabraný, tak geekus. Mám tady běhat a hrát Repair Bay, jo. Ne, moment, tady by měla být nějaký nápis, že jo, Repair Bay třeba. Jo, to bude tamhle někde v rohu. No, a teď mi řekni... Jak se tam dostanu?
Jo, potřebuji to otevřít a zničit ještě showdown nějaký. Kurcina, to je na hovno. Šušvině. Šušvině, to by se nestalo za... Doplňte náhodného komunistu. Babiše. Babiše do koše? Čeká, co mi to řekneš. Říkám, že maintenance je necessary. No, našel jsi zavřený dveře, to je dobrý. To... No je tam víc zavřený právě, víš, to je ten voser. A to je dobrý příznak. Já jsem krev a kosti, co to je za příznak? Že někdo tu kost ztratil. Chápu. Jinak u těch filmů, tak někdy, až se potkáme, tak bych vám rád dal Dieselové hajzlové, neboli Wrong Cops v originále. OK. Myslím si, že ty to oceníš jak hudbou, tak i jako obsahem. Já ocením úplně všechno. Myslím, že jsme to i řešili. Já jsem když opak, já vyvažuju lidi, kteří nic neocenili. Mr. Ozio. Ozio, já nevím, jak to on má, vlastně francouzština. Ten, že jo, Eric Klepp. Že to je Eric Klepp? Ne, hovno. Jak on se jmenuje? Mr. Ozio. Jo, Flat, Flat Eric, nebo Eric Flat. Jo. Ano, Flat Eric. To ti říká, viď, něco. Nevím. Mě taky neříká video všechno, klip, vždycky všechno. Videoklip s divným mapetem žlutým. Jo, je to ono, je to Ozio. Ano. Ano. No, tak Wrong Cops je teda snad dokonce už druhý jeho film, já jsem ten první pořád neviděl. Jo, já jsem to možná viděl, že řeknu. Je to možný. Vůbec bych se ti nedivil, že bys to viděl. A on právě je autor scénáře, režíroval to, možná vedl i kameru, napsal si pro to hudbu, to je prostě autorský film. Cool. A... Kdo by chtěl jako nalákat, tak je tam třeba i role pro Marilyna Mansona. Marilyn Manson tam hraje? Ano. Hraje Marilyna Mansona? Ne. Hraje kluka, nebo jako kluka, řekněme. Ona to tady úplně nevypadá, ale někde jako na úrovni dvacátníka, co se tak jako hledí svýho, má puštěnou hudbu. A nějak se jako přisede do situace a pak se to tak jako veze, ale on jako nechce tam být. Já ten film mám rád. Je to taková ta správně jako divná, nesmyslná komedie. Právě 61% na ČSFD. To nemůže být špatný. Tak na ČSFD je hodně jako dobrých filmů, co jsou špatně hodnocení. Jo. Respektive... Oni jako možná nejsou ty filmy úplně jako dobrý, ale... Musíš... Neocení je tak správně. Ano, Quentin Dupieux. Nebo, já prostě francouzština mi nejde přes. Je autorem režie, nebo je na režii, scénáři, hudbě a kameře. Autorský film. Něco jako autorský film Františka Fuky o výletu do Tokia, který stále není hotový. Já znám hodně filmů, který stále nejsou hotový. Ale nechtěl bych se o tom moc bavit, přece jenom. Potřeboval bych jsem někoho, kdo nám o tom bude mluvit, nějakého mediátora na tohle téma. Mám míň a míň místa, což je dobře. Blbý je, že je to kvůli tomu, že mám míň a míň nábojů. Teda jako, že mám víc a víc místa, to jsem chtěl říct, ne, míň míň. Franta Foka dal filmu Muž, který stál v cestě, což je ten český film o tom, ježiš, 68. jak on se jmenoval. Krígla, o Kríglovi. Mm-hmm.
tak dal 70%. To není málo. To jsem zvědavý. Otázka, jestli ten film viděl ten, jestli ho viděl Verbal. Sinestar a další. To bych mohl o víkendu do kina. Jedeš? Ne, to nemůžu. Už tam něco jako přes dny mám. Dobře. Ale ok, tohle to nemůžu vaporizovat. Je to cartridge subsystem relay operation. Chápu, rozumím. Něco to dělá. Teda samozřejmě mi to brutálně jako zavazí, jo. Ale... Prej jsou Game Awards. Víš co, mě Game Awards nezajímají. My máme svoje 100K Awards. TM. Což mimochodem, můžete nominovat hry v průběhu roku. Malý product placement. Vy jste mediální partneři, víš co? To je vlastně pravda, my jsme my si to můžeme dovolit, viď? Aha. Nemáš za co, Morose. Jsem rád, že se ti líbí. Co to kurva? Jaha. Discord přišel i s úpravou toho, že když jsme komunitní server, tak máme takovou ikonečku. Můj jméno. OK. Cool. Sice už nevím, kolik máme jako boostů, ale jinak dobrý. Teda zbývám Borderlands, kvůli tomu jsem nešťastný, ale něco zbývat jinýho, jo, ale... A jde tu zprávě prochází memes na stoce. Super. Což mi připomíná, že bych měl otagovat ty svoje memy. Mě strašně mrzí, že doména stoka.cz nebo stoka.eu je zabrána. Jinak bych jí pořídil. Já se bojím, co by tam mohlo být v tom. Oni tady obě jsou zaparkovaný. A minimálně jako webový server na nich nefunguje. Možná někdo používá něco jiného, ale... Uh-huh. Ale webovky na nich neběžejí. Nevím, prostě někdo vlastní a jako nemá smysl se potom ptát, protože prostě domény, když jsou koupený a chtěl bys je odkoupit, tak většinou prostě to jsou pálky, které nemají smysl. No. Nesmyslná cena, no. Jako, kdyby za to chtěl tisícovku, tak asi za to nejsem ochotný dát tisícovku, upřímně. Stoka. Víš co, u těchto domén je ta věc, že oni jsou docela drahý na provoz. Výhoda české domény je, že třeba Vedos jí prodává za nákupní cenu. To znamená, že tam platíš nějakých třeba jako s DPHčkem 170-180 Kč ročně. Jo. EU doména, ta je ještě levnější, já teda obecně kupuji přes Vedos domény, protože ty právě nabízejí tu nákupní cenu, že tam nejsou přirážky. A tam prostě EU doména krásných, nevím, 80 korun, 70, něco takového, jo. Navíc často bývají ještě navíc akce, že třeba když potom jdu a registruju novou doménu, tak na první rok, nebo na registraci domény, tak bývají třeba i slevy, takže potom třeba ty EU domény, proto většina mých random domén, teď už jich je míň, tak jsou EU, protože většinou prostě na ten rok, když jsem šel koupit pro tu prdel, tak stojí 30 korun. Co to je, že? Já ti rozumím, myslím, že moje domény stojí kolik. Myslím, že já mám vk.online, že jo? Doména online, vole. A online je docela prestižně drahá. Jo, no. Pokud jsi teda nevychytal někoho, kdo ti nabízí za pár korun. Já jsem to vychytal celý. Ale tady žebřík. To si děláš ve srandu, že tady jsem... Když koukáš, že mám ty, hele, mám 3 CZ domény a 2 EU, takže... Ork je taky docela drahá, jo. On právě často bývají, že třeba dobrý, tak ti dají jako, hele, tak zaplatíš třeba 180 Kč na první rok, no ale potom následující roky neboli obnovení a prodlužování registrace, jako třeba jako 700 ročně.
vzhledem k tomu, že pro mě jsou to většinou sranda nákupy nebo nevýdělečné činnosti, tak to prostě pro mě nemá víc. A já říkám sám do dialogu, sorry. A já se můžem podívat, to se jakoby stála ork nebo ajo, ale... Navíc pak je tam druhá věc, že ty registry potom mají různě i třeba zobrazovaný údaje. Výhoda českého a i evropského registru je v tom, že u domény se dá skryt téměř všechno, kromě třeba jména jenom. A prostě jako nějaký registr někde fázi, aby měl třeba moji adresu a podobně, aby ji zobrazoval veřejně, úplně nechci. To ti rozumím. Pak jsou tam... Co? To ti rozumím, tohle s tom. No, pak jsou samozřejmě teda jako možnosti, třeba Cloudflare vlastně, myslím, dá tu možnost, že to jako registruje za tebe, takže ty tam nejseš vidět jako vlastník, ale... Nebo ne přímo. Ale i tak to takové... Podle mě na to napadlo třeba jako Stockheim. Ale to takový jako další. Já potřebuju tady buď si snížit někde jako bezpečnost, ale nevím kde prostě. No jo, doména.fan akce na první rok 13 korun, respektive s DPAčkem 16. Příští rok 570 korun. Jo, takhle vlastně je hromada těch speciálních domén. Tečka tech jako je hezká doména, no ale... První rok 72 korun, následující rok 1340 korun. Koukám, cena online je taky moc hezká. A já jsem spokojený, že mám svoje klub veselých nihilistů, když je to tak dlouhý jako svině. Přešel jsem, že bych zkoušel s krátkou verzi, ale ta je taky zabraná. KVN? Ano. A co třeba Kaven? To vidí kluci z Kaven. Ale Kaven zní v televizní stanice. Ne, K-A-V-N, víš, to by ti kluci upřímně... To by ti kluci z Kavenu z herny plzeňský fakt poděkovali. Co, když tam pojedu tutím? To je z C nebo K? Já můžu tutím. Asi Kaven, nevím. To po mě chce, já jsem pohyb pobíječ much, vole. Ale CZ je zabraná EU taky s Cčkem teda. Káčkem zkusíme. Co udělat kanálnictvo CZ nebo tak. Jako víš co, to jsou potom u domény, abych, když tak bych chtěl zkusit něco kratšího, ty právě většinou bývají zabraný. Hele, kavenská, česká i volná. EU už je zabraný. Tady tam máš ještě jednu krabičku odpadu. No jo. Děkuju. Takovýhle backseat tyk si nechám zdát, vole. Ještě, že tady není ten, vole, ještě, že tady není, vole, Adeptus. Backseat Gaming se rozumem. To nevím teda s čím rozumem, ale... Storage. Jdeme trochu nalootit. Tam určitě bude hodně věcí. Do Adeptus. Teď myslíš Adeptuse Mechanicuse nebo moji osobu? Ne, Mechanicuse. Je to Mechanicuse, jak to vždycky mi byl schopen tapetovat Backseatově. Jsem že jo. Oh. Jo, já mám nedodělanou webovku z Tuka Community Game Awards, takže... Fungují nominace, to je v pořádku, přátelé, nebojte, to je v pořádku. Ale nemám tam žádnou jinou funkcionalitu. A taky jsem nedopatřením přišel o data posledního ročníku. Takže obnovím akorát potom z prezentace, kdo byl na prvním, druhém, třetím místě a tak a tím to hasne. A zapomněl jsem to přepsat tehdy do Wikipedie, co máme, takže jsme bohužel bez minulýho ročníku. Shit happens. Líbí se mi, jak ty roboti tady zbíjají ty lepky. Líbí. Trochu mi to děsí, ale... Roboti zbíjají lepky? No, je tady hodně lepek. Aha. Musíš, že to má jako trofé. Já si myslím, že to zbíjají, protože prostě se jim to líbí.
třeba si ten, třeba si Shodan myslí, že je to jakoby jako CPU, že jo? Yeah. PC case. PC case, přesně. Píš to? Dental records not found? Dragon Breath rounds, to víš. Musí být. Každý hře teď budou Dragon Breath, vole. Každý. Každý. Zasraný. Teďka v týdnu, nebo jsem už o víkendu, narazil na nový seriál na Netflixu. Tak jsem zapásnul prázdno po dobrém doktorovi, co jsem dokoukal Auťáka. Myslíš, I'm surgeon? Ano. Z čeho se dostal dobrý memes. Že? Je to hodně memes právě, já jsem to pochopil z těch memes. Když teda poslední celé dvě série už byly takový jako horší, ale nebylo to špatný. Jako první dvě série jsou dobrý, to pak nutně nemusíte dokoukávat. To jsou naši lebky, tyvo, tady je lebek. Takže, jinak jako doporučení od Geeka máte. A tak teď jsem narazil teda na jiný. Znáš, nebo případně někdo v chatu. To je Pterodactyl? No, koukám. Vesmírnej Pterodactyl. Dead Avian Mutant. Když ti zmutuje avionetika. Zná tady někdo No Game No Life anime? To je moc hezké anime, doporučuju. Ve zkratce je to o tom, že dva sourozenci se dostanou do speciálního fantasy světa. Ano, čekám Fallenjay na druhou sérii, která asi nikdy nebude, bohužel. Je to strašná škoda, protože to anime bylo fakt dobrý. A navíc má tak strašně otevřený konec. Jsou dva sourozenci, kteří jsou velice, velice dobří ve videohrách. A oni se dostanou do speciálního fantasy světa, kterému vládne bůh her. V tom světě jsou různé rasy, včetně lidské. A každou rasu reprezentuje šachová figurka. Kromě teda pěšáků. No. A myslím, kromě pěšáků. Máš tam 13-měsíční rysa. Horda, no hele. Taky dobíjej. Dobíjej. A ten svět je poslaný na hrách. Myslím, že každá rasa má nějaký jiný vlastnosti, některý dokonce mějí magii. No úplně jako potom oni, jako spoiler, kdo nechce, neposlouchejte. Prostě oni nakonec přijdou na to, že se vlastně můžou utkat s tím bohem, pokud dají dokupy ty figurky. To je celý. To anime je velice dobrý, protože právě hrajou na různých úrovních hry. Lidi jsou víc něco jako medieval doba, jsou tam vlci, pokud se nepletu. Turboboty! Já mám turboboty. S Leonem. Turbo Motion Boost. Cože dělají? Turbo Motion User System use Plasma Blade to generate lift and propel the user forward. V topu v chipu, Adeptusy. V topu v chipu. Okay, mám boty a mám boty a neumím je použít, vole. Já se ti budu. Mám boty a nebojím se použít. Nevím, co ty boty znamenají, já pevnou. A to asi teď nemusím dělat, že jo? Cože? Jako málo. Jo, vlastně ty skrypty jsou po 10, tuším 10. Budu se ptát, co to máš energie, to je dobrá otázka. No jo, nemám, dobře, nemám, pravda. Když vidíme, že ho ten barem napůl.
Já bych to dopověděl, tak jsou tam třeba potom vlci, který teda fungují jako high-techově. A nemají vlastně, myslím, mají magii, oni snad čtou myšlenky. A jo, že prostě každá rasa má něco jiného. No nicméně, to je jako velice dobrý anime. A proč o něm mluvím, tak právě na Netflixu jsem objevil seriál, on tam nebude asi zapadlej, protože myslím, že je v nějakým i trendu. Je to japonský seriál, který mi přijde, že je kombinace právě No Game No Life a korejskýho Squid Game. To mi jen řekni, jak se ti líbí Squid Game? Squid Game? Mně se to do jistý míry líbilo, jenom mi přišel zbytečný ten hype kolem, nebo jako to nadšení. To sedí. Tak to máme stejně. Špatný to jako nebylo, vlastně to bavilo, bylo to docela zajímavý, ale že bych z toho byl až tak odvařený. No, to sedí. No. Papírovej dům jsem neviděl ještě. No a tohle je právě o tom, že sledujeme se z začátku partu kluku, který ale jo, jenom většinou já se chytám jiných věcí, jsem z toho pak nadšený trochu jinak nebo pozdě a tam mimo většinou ty trendy. A tady jsou v Tokiu, najednou prostě se stane věc, že se najednou všichni kolem zmizej a jsou pořád v Tokiu, jenom prostě tam nejsou lidi. Jsem tam potkal někoho jinýho a vlastně nikdo teda neví, o čem je, já jsem někde v začátku druhé série, myslím, že to má dvě série jenom, tím uvidíme asi dál. A takže vlastně nevím, jak ten jako svět, proč a jak a tak dál, ale hrajou tam hry. S tím, že když vyhraješ hru, tak se ti prodlužuje vízum v tom světě. Když to vízum ti vyprší, tak umřeš. Je to trošku ještě jako natáhlý, bych řekl, těm soulem. No, občas jako je docela drsná. A ty hry jsou často taky docela drsný, no. Ať už od nějakých jako jednodušších týmových třeba, řekněme, puzzle logických nebo bludiš, kdy teda za tebou bouchá plyn, který tě může zabít, tak i po takový jako drastický hry, když tam jdeš v týmu, tak tam nechceš být se svými kamarády. Protože vlastně najednou se s těma kamarádama musíš teda nějak jako vyzabíjet, protože může vyhrát jenom jeden. A podobný jako momenty tam jsou, no. A je tam nějaký jako taky sběratelský aspekt, který mi právě připomíná trochu to No Game No Life. A myslím si, že to možná je i lepší jak Squid Game. A je to docela dobrý. Jmenuje se to Alice in Borderland. No. Teď pokud tak by někdo teď neměl na co koukat, není to špatné. Tu kyselou dá docela demáš, ty vole. Ale nějaký toxin na zemi, někdo se vyblil. Mě dáme si BSR-krát, to určitě nemůže uchodit. Fascinujeme, jak jsou to jako krabičky, jak od make-upu, v nich je prostě čip. Spray se říkal, co mu to připomíná. Připomíná mu to Play Good Drones a Verde nechává pozdravovat. Musím pryč. Verde. Vy v chatu jste třeba nedávno viděli. Lucina, to je tak hustý. Ty jak máš to berserka třeba? Tak jak jo, jsi, tam máš ty psycho, potom ty dojezdy, viď? Ty dojezdy, no. Tam vidíš z té staré hry prostě ty svý kulišáky. A co vy jste třeba v posledním teda týdnu hráli, viděli a tak, něco zajímavého. Já třeba stále trpím na herní deprese, nic moc mě nebaví. Jediný, co mě aspoň trochu baví, tak je stále Achievement Hunting v Hojku. Včera jsem se pokoušel o jeden a bohužel to nedopadlo. Achievement Hunt?
Aha. Který ti neklap? Zkoušel jsem jedna, která za Německo True Blitzkrieg do roku 40 mít jak Polsko, tak Francii. Mhm. Do Varšavu a Paříž. Tak to se povedlo, no a pak jsem si říkal, dobrý, tak když už teda jako docela dobře našláplo, vlastně funguju. Takže zkusím ještě level na Sea Lion, co tam se jmenuje, obsadit ten mainland Británie. No a tam jsem se jako dostal, ale chyběl mi jeden ostrůvek. Myslím, že Severní Irsko asi problém není, ale Douglas mezi právě Irskem a Anglií. A já se tam za boha nemohl vylodit. Ani jsem tam nemohl paratroopy scházovat, i když jsem splňoval podmínky, vůbec nevím, proč mi paratroopy nefungovaly. No a prostě asi po jako hodině a půl, no, se na to teda vysral. Jo a do toho ještě mi potom stala nějaká věc, kdy jsem je teda zrušil, to vlastně byl důvod, proč jsem to pak skončil. Z nějakého důvodu se porušil z mý strany prej Ribbentrop-Molotov, takže Sověti na mě zautočili a já jsem na to nebyl prostě připravený. Že? Jasně. Takže to jsem lehnul popalem hnedka, jak to jsem to pak zabalil. Takže bohužel Británii se neobsadil tak někdy jindy. A předtím jsem měl jasně Kanada achievement neřeším. Ty španělský achievementy, když teda to mi chybějí pořád ty karlisti a nacionalisti. Abych ty dělat se neumřel, může mě přestat být ta reakce na mě zlá. Tak řekni Shodan ne, ať respektuje tvůj consent. Vole, ať respektuje můj osobní prostor. Já říkám ne, ne radiaci. Ne. Ne, jak to je? Prostě nuparasan? Jo. Ne, bomby ne, pane Regane. Teď mě to úplně jako zabilo, jako... To nedělej nikdy. Prosím. On tady prosím. Proč? Náhodou sloky ze světa pod hlavou. Seriál Svět pod hlavou. To je jako super. A na bobech to sviští. Tak. Modus měl závislost na Age of Wonders 4. Tady dokonce možná nominuje. Umři, nechci umřít já, umři ty. To byl zajímavý souboj, myslí. Já jsem myslel, že už je mrtvej, že totiž, ale. Aha. Tak, radar konal svou občanskou povinnost. Takže byl volat? Volit se dá? Ne, myslím, že spíš šel dobývat broučí planety. Verde tam není, viď? Tady furt ještě. Já jsem úplně na suchu, já jsem tak na suchu. Úplně na suchu, ty vole, já nemám vůbec nic. Já nemám energii, já nemám vůbec nic. Suchan. Posledních pět nábojů brokolice, ty vole. Taky to tak mám, že bych potřeboval nějakou novou věc, která by mě chytla na hodiny a hodiny. Jako tehdy Mass Effect trilogie. Vidíš, to je třeba věc, kterou jsem si chtěl zahrát, protože jsem nikdy nehrál třetí díl, ale prostě... Nějak mě to nechytlo. Asi mě vůbec nebavilo řešit. Na Andromedu jmenuji se, myslím opravdu jako Mass Effect 3. Hele, Greg. No, Gregor. Ale poslední týden trénink ve Satisfactory, předplatil jsem se Netflix, vracím se do děství a koukám na Lego Ninjago a Transformery. Hust. Lego Ninjago, hustý. Dragon Age, to by mě nebylo. Jo, což vlastně, když jsem teda změnil Hojko, tento týden přišlo oznámení o novém DLC. Konečně. Jo, to jsme se dívali a to bude sever nějaký nebo... Ano, Skandinávie. Bude to Dánsko, Norsko, Švédsko, Finsko. Všichni to země dostanou fokus. Já jsem zvědavý, jestli tam třeba nebude i Island, třeba jako alternativa, když Dánsko padne. Nedivil bych tam, se, protože... Mě tam teda trochu vadilo to, že jsem se to díval. A no. Jako mi to vadilo, jako vždycky mi vadí, teda vždycky něco. Ale vadilo mi hlavně to, že...
Stále není to Německo, že jo? A ty jsi vlastně říkal, že je hypoteticky možný, že tam bude nějaký minor update Německa. Já si myslím, že jo, protože Dánové, hlavně Švédové a Norové jsou pro Německo klíčový, že jo, později. Nebo Dánové až tolik ne, samozřejmě jako operace, nevím název. Norové a Švédové jsou pro Německo klíčový, protože zdroje, že jo. Norové kvůli těžký vodě, oni dokonce na, myslím, na to území mají i později kor, nechci kecat. Teď nevím, jak se jmenuje ta oblast. Je to na jihu Norska. A byla tam ta přečerpávačka. A Švédsko je pro Německo klíčový hlavně kvůli zdrojům, protože Švédové je prostě ocel. No. To je jedna věc. Finsko bude zajímavý, protože zimní válka. Dánové uvidíme. Dánové budou mít nějaký větší možnosti na sformování té unie, teď nevím, jak se jmenovala. Nedávno jsem ji hledal. Jo, že jsem vlastně za Dánskou hrál kvůli achievementu. Kalmar Union, tak budou mít nějaký rozšířený možnosti, že to nebude jen decisions, ne? Adeptus si hraje Satisfactory. Píše Fallen Jay, že mu tam teď probíhá papoušek a nemůže dostavit svoji ocelárnu a nechce ho praštit. Priorit. Já tomu rozumím, já to feeluju, ale přijde mi to obsadě rozkomu. Co potom... Já teď třeba nemůžu vůbec zničit tu kameru. Tak je to nedosáhnu a já nám vůbec nic. Co je to? Magnum 200? Kde jsem to vzal? Pojď mi. Dobře, budíš. Kůzní nemám. Jasně, útočnou pušku nemám. Útočnou pušku nemám. Potřebuji jinde sehnat útočnou pušku. A mám 3 životy, to je paráda. Cool. Tak víš co, teď budeš mít tu výzvu. Já. Dobře, jdu pryč, tam jsou ty pavouci s plamenometem. Nice. To kašlu. A to štíři, ne? Ale doufám, že tam právě bude nějaká vsuvka s Islandem. A myslím si, že je reálná, i když to nebylo zmíněný, protože v By Blood Alone, což je to italský DLCčko, tak vedle že Etiopie a Itálie, když tam válčí, tak je teďka malej státek. Ausa, nebo něco takovýho, a ten má i malej fokus. Takže si myslím, že Island je reálný, i když není oznámený. A to je jedno, to je spíš takový jako guilty pleasure jenom pro tu prdel. A nebude mi to nutně vadit. Jsem potěšený jinak, že všechny ty skandinávské země budou mít fokus. Uvidíme, jak velký. A velice zajímavý je, jak mají Italové, Švýcaři a Etiopie nějaký ty balance of powers. A vlastně, když se nějaký dvě frakce teda jako přetahují o síly a do toho můžeš dát fokusy a jiné věci. Tak tady to nebude na frakce, ale je to dělaný jako formát Trust of People. Jasně, to takže to bude nějaký asi rozšířený systém stability, což zní strašně zajímavě. A jinak na fóru v tom jejich dev blogu je výrazně víc informací. A co je tam zajímavý, a teda bude strašně zajímavá věc pro malý státy, jak na export, tak import, bude možnost obchodovat se zbraněmi. Což za mě... Není vůbec špatný. To není právě vůbec špatný. Malý státy nebo i velký budou moct mít vlastně další výrobní kapacity civilek, kdy budou moct... Malým státům podle mě to velice pomůže, protože stejně nebudeš moc jako prodávat, nemůžeš jako extrémně zbrojit na začátku hry, takže prodáš, co můžeš, získáš tím, i kdyby dvě civilky, můžeš tím prostě líp stavět. Za mě to bude jenom zajímavý. Druhá věc, jak tady píšete, land lease prostě najednou už nebude takový peklo. Samozřejmě ta věc je taková, že vy to hodíte na nějaký globální trh a kdokoliv to může koupit. Na druhou stranu si myslím, že tady budou fungovat embarga, které byly uvedeny minulou aktualizaci. A tím pádem, nebo DLCčko, myslím, že jenom DLCčko jsou embarga.
tím pádem embarga budou mít o něco víc smysl, protože embarga aktuálně fungovaly akorát na zdroje, které jsou zase na globálním trhu, tak tady prostě nakupování zbraní z nějakého státu bude výrazně zajímavější, že ty embarga můžete dávat. Jasně, protože embarga jsou prostě lepší než nějaký licence, že jo? Asi to, že... No, no, to je vlastně další věc, no, vlastně nemusíte kupovat licence za civilky a pak to vyrábět ještě jako militárkama. Spíš jsem zvědavý, jak vybalancujou tu cenu, aby to jako mělo smysl v nějakém poměru, že jo, postavit si faktorky, používat zdroje nebo to nakupovat z trhu. Rozhodně třeba Švýcaři tímhle budou mít výrazně zajímavější gameplay, protože budou moc war profiteering. A nejen Švýcaři, vlastně hromada států. Takže to bude zajímavý, na to se zase zvědavý. A zároveň vlastně teda i kdo bude potřebovat věci, tak prostě může koupit, no. Což je super. A vedle toho pak přichází další feature, a to je... A z toho, já jsem teda nečet moc ten blog, já jsem spíš jenom prolezl ty screenshoty a kouknul na nějaký drobnosti. A to bude vlastně vytváření Military Industrial Organizations, což jsem pochopil tak, že to nebude jako teďka bylo, že tady máme nějaký fabriky, který ti dávají nějaký bonusy jako research, military equipment, research, traky, research, lehký letadla, těžký letadla. A bude to víc o tom, že si vlastně nakombinujeme ty možnosti nebo ty bonusy a ta věc bude pak aktivní. Což bude zajímavý. Doufám, že to bude potom aspoň pro major hráče dostupný a nebude to jenom pro ty skandinávské země, byla by to tam zvláštní mechanika. Ale myslím si, že to bude v pohodě. Taky nějaký specializace, co se týče designu a organizace a military divisions, což jsem zvědavý, jak dopadne, taky budou nějaký nový support kompanie, což třeba u Finů je velice, nebo obecně na těch severských zemí, a hlavně u Finů, je tam, bude tam speciální support kompanie, která používá na logistiku lyže. Winter Logistic Company. Která má prostě extrémní bonusy na movement, attack a defense na sněhu. Jako 30% movementu na sněhu jsou hustý. Navíc bonus 25% na attack a defense. Takže můžeme si postavit lyžařské divize. Happy to be thin, že jo? No, pak tam byly ještě nějaký, ale z toho zatím nebylo moc ukázanýho. A dle všeho tam teda těch věcí bude víc. Není zatím jasný, nebo aspoň já jsem, jak jsem to neskoumal, tak jsem to úplně se nevyčet. Nebo nezahlídnul jsem tam, co všechno bude update a co všechno bude DLCčko. Myslím si, že časem tohle bude víc jasný, zatím víme spíš podle mýho feature, který budou hlavně DLCčkový než toho updateu. Potažmo to budou nějaký věci na půl, podobně jako třeba Peace konference. Hele, tady máte nový Peace konference, ale díky DLCčku můžete třeba řešit demilitarizované zóny nebo licence na zdroje. A tak dále. Jasně. Takže takovýhle jako na půl věci tam budou. Myslím si, že třeba ten obchod ze zbraně bude čistě DLCčkový. Protože paradox. No. Ale vypadá to zajímavě. Protože paradox musí vyrábět paradox hry. Ano. Je to jako cibule. To je rychlý. Máš energie na to, víš, na spiritové. Takže je to strašně energie. Ale je to rychlý. Ona se již budeš tím před něčím zdrhat. Takže tak, jsem na to zdravej. Zatím se to nedá ani předobjednat, je to jenom vlastně announcenutý a uvidíme časem. Tady je to vyřešený, tady ještě něco malinko je, tady to je prakticky vyřešený. Proč tady prostě nemůžu se dostat dál, abych zničil ty debilní kamery toho Shodana? To byl životný. Vlastně připomíná, že jsem zvědavej, co pak nabídnou zase za prémiovou pre-order hudbu.
prémiovou pre-order hudbu, to je asi pravda. No, protože italské DLCčko má Bella Ciao. Zvuky, nebo třeba zvuky lyží, vole, když... Italské, nebo By Blood Alone má Bella Ciao a No Step Back tak má Kaťušu. A aby to nebylo málo, tak všechny jsou nemožné na streamování, protože ty to hodí doma ten. Disclaim, a jo, copyright. Přesně ten to hodí. Ale teďka, jak jsem hrál, tak jsem se nahodil do té vanily, protože prostě, že tu hudbu už má člověk ohranou. Tak jsem si nahodil do vanily z vlastně music mody, co mám. A jeden z nich mám severokorejská hudba. A která, ten jeden mod má v sobě prostě asi 5 různých radiostanic. Některý jsou samozřejmě čistě severokorejský, některý jsou třeba přespívaný American music, typ, no, třeba Ginter má oblíbený to, bratu Louis. A teď jsem tam měl puštěný nějaký rádio pochodový hudby a ta zní fakt dobře, ani by člověk jako neřekl, že je severokorejská. A hezky se fakt hodila i k té vanile, takže to bylo jako dobrý. Hohoho, čím já tam nemám, ale mám tam třeba Red Sun, samostatná jedna sunga na jednom rádiu. Tak Red Sun tam je. Jinak taky jako velice, velice super je, to jsem taky jeden čas měl puštěný, tak je Vietnam War Music, tak Fortune Sun a tak. No. A ještě do toho mám teda Hasburskou muziku. Takže občas tam mám puštěný radický marš. Všude jádro, všude všecko, no nic, tak jdem to zkusit. Ty bys chtěl taky. Jdeme ještě tohle z toho, uvidíme, co to udělá. Tlí. Jo, jo, tak víš co, tematicky si to přehodíš, když hraješ v Evropě, hodíš tam ty Hasburky. Když hraješ v Ázii, tak si můžeš vybrat z těch dvou. Ne. Občas to takhle kouknu letmo na ten puzzle, kdy tam jako točíš gombíkama, přepínáš přepínače, přepůjdeš kabílky. Tak prostě vidím toho frantuce u toho panelu a random tam otáčí, vole, čudlíkama a gombíkama. A doufá, že to dobře dopadne. Skvělej. Gratuluju. Klidně může. Hele, teď zrovna nedávno jsme to s někým řešili, nevím, kdo přišel totiž na voice a ptal se vlastně jako Hojko a to. Hojko není složitý. Já si do jistý míry myslím, že to je jedna z nejjednodušších paradox her tohoto typu. Nebo tý timeline, že, co mají tady těch. Hojko je složitý v tom, že je dost nalajnovaný, nebo má poměrně jednoduchý gameplay. Nebo ne, jednoduchý. Je svazující ten gameplay. Tak. Hojko má tu nevýhodu, že jeho gameplay je postavený na Conqueru a de facto nic jiného moc dělat nemůže, teda zpět všechno ostatní je nuda. Když děláte neutrální státy, je to relativně nuda. Když děláte demokracie, tak těšíte na to, až teda jako někdo bude ten špatný v tom světě, kdy už stále vlastně jste jako v tom endgameu. A teprve pak se pustíte do té bitvy. Briti na to přesně mají fokus, když tam jdete Churchilla vlastně jako velice rychle, tak tam máte nějak, on se tam jmenuje.
ale tam fokus na to, že kdokoliv vygeneruje nějaký procent Fort Engineu, myslím, že třeba je to kolem 20, je to fakt jako docela nízko, tak prostě není automatická na to world goal. Takže jdete, vyhlásíte válku a jdete ho zabít. To dělají Briti, jo, dělají světový policajty. A Amíci to mají vlastně podobně, ale ty to mají takový jako napůl, ty tam mají ten Giant AVX, kdy prostě čekáš, bude velký World Engine a v ten moment jako ha, tak jdem dělat bordel. Nebo jestli jdem urovnat jako svět, jo. Demokratický Němci, ta cesta je zajímavá, ale je vlastně vlastně nudná. Demokratický Němci tam jdou, dostanete Konráda, a nevím, co by to vypadlo. Ne, Henleina, ježišmarja. Říkám demokratický Německo. Ne. Konrad Adenauer, tak. Hele, Monusy, EU můžou sformulovat, ale oni tam sformulují formou formable. To znamená, že ty musíš ty státy ovládat to jejich území a pak to EU sformuješ. Jinak ho nemůžeš sformovat, v tomhle smyslu. Oni na to ten decision mají, ale nejde. Demokratický Němci jdou ve vanile, jenom mají tu neduhu, že oni jsou fokusnutí na to jít proti Sovězům. Mají potom fokusy, který dávají boosty vlastně téměř všem evropským zemím na to, aby jim právě padaly komís a posilovalo to demokracie, myslím dokonce. Pak z nich právě můžeš dělat alianci a jít proti Sovětu. A fakt ten fokus se postane jenom na tom. Což má neduhu, že když hraješ historickým ajíčkem nebo hraješ v Moldáku a někdo jde nějakou alternativní cestu, která není komunistická, tak to namůřel. Ano. Zabila ho síla růžové. Nebo fialové. Nebo to já dořekl, tak ten moment Němci jsou k hovnu, protože ten fokus je loklej. Pokud ho teda nestihnete dřív, než ten opening fokus na tuhle cestu, tak pokud ho nestihnete dřív, než jako padne Sovět, tak stejně v řidi. No. Takže tak, jo. Jo, že Vojku jsou vlastně, Vojku je prostě o Conqueru a nic moc jinýho nejde. Jsou mody, který to upravují trochu, nabízejí třeba nějaký diplomatický cesty víc, nebo obchodní cesty, ale většinou je to za cenu výkonu, nebo nějakých jako jiných aspektů a není to jako úplně vončo. A to mě jako třeba sere. Jo, Stellaris je v tomhle, že jo, víc odevřený, můžete víc jako hrát si sami za sebe, protože manažujete ty planety a nenudíte se, i když neválčíte. V tom hojku se více jako nudíte, když neváčí. Proto třeba mě i do jistý míry baví třeba státy, který mají občanskou válku do začátku hry, nebo můžou se mlátit někde třeba jako mezi sebou, to znamená Afriku, kterou prostě, když hrajou třeba novou Vexilum, což je vlastně moderný, ale v tom celu klasického hojka, konkvervacího, tak prostě o Afriku se nikdo nezajímá, že tam prostě mikronárody můžou mlátit a je to jako funny. Občanské války jsou fajn, nebo třeba po Baltí, teďka s tím No Step Back DLCčkem, kdy tam můžete formovat nějaké jako království nebo Baltickou unii a podobně, tak je to prostě víc zábavný. No a v tom jako toho jako právě složitý tím, že je nalajnovaný a vlastně nic moc jiného dělat nemůžete, držíte se jako toho gameplay, který je, jinak to moc nejde, nebo je to relativně nuda. A k tomu ještě je ta věc, že jako nadívání hojku je hlavně nudný. To je spíš takový jako screensaver, občas se podívám, co se stalo, nebo se střihy, ale jako koukat na dlouhý streamy je to náročný, protože se tam dlouho nic neděje často. A pak co je problém, tak u hojka je dobrý znát, co jaká země může. Aspoň rámcově, neříkám přesně. Ale když se tam totiž objeví nějaký Nation Spirit, pohne se třeba popularita nějaký party, tak tušíte, kam se ta cesta vyvíjí a co ten stát bude dělat, až to hraje AIčko nebo hráč. A zároveň to je výhoda i pro vás, když je to váš soused nebo obsoused, tak jako víte, co budete muset dělat, protože vás třeba čeká od něj napadení, nebo jestli byste chtěli někoho zabrat, tak ho už nezaberete, protože najednou tam bude nějaký jako větší problém. Ten stát pravděpodobně půjde nějaký frakce nebo udělá nějaký fokus a bude sežere jiný stát.
a aby to bude na ní obtížnější. Takže je tam výhodou, silnou výhodou v hojku je knowledge. Prostě musíte znát, co se kde bude dít. Neříkám do mrtě, ale je dobrý tušit. Jo, jasně, u historického AIčka dobrý, u ahistorického, když hrajete s hráčema, je to úplně něco jiného. Takže to je jako problém hojka. Jakmile tohle umíte, nebo jako s tímhle se srovnáte, tak vlastně tak těžký není. Jako divize nějak naklikáte a AIčko jako umlátíte úplně v pohodě ve většinu času. Hráče, když proti vám nehraje prostě jako Minmaxer, Tryhard a nebo lidi, co využívají třeba exploity, což tam musím zaťukat, že my, co jsme hráli ty svoje velký lobby i některý, tak jsme žádný takový lidi většinou nepotkali. Tak prostě nějak to dopadne, jo, ale je to víc jako nějaká jako zábava většinou. Proto mě třeba baví uhojkat ty alternativní cesty, protože prostě jako historii nějakým způsobem známe. I když teda teď jsem na to znal sama, uvědomil jsem si jednu věc. Nicméně, jo, prostě jako řešit monarchie, alternativní komunistický státy, nebo třeba nějaký jako protofašistický, jsou docela sranda. Takže to mě třeba baví jako historická jíčko, nebo historický cesty mě málo kdy baví. Spíš když tak nějaký jako v tom multiplayeru, než singleplayeru teda. S ním moc nehraju, kromě achievementu nebo testování modu. Takže to je jako nedlouhá hajka, no. Template nějak uděláte, tank designer je trochu problém, dobře, ale tak tanky nutně nepotřebujete, dá se to udělat i manpowerem. Velký státy jako manpower mají, malý státy jako tanky stejně nevyrobějí. Letadla zase takový problém taky nutně nejsou. Tam někdo zmiňoval Airwings, hele, Airwingy jsou úplně v pohodě, útočení taky, není to tak těžký. Dneska naopak je to o něco jednodušší, když tady nevím, jestli to v tom DLCčku, nechci kecat. Já třeba osobně mám velký problém. Pack designer a námořnictvo. Jo, manažování námořnictva, ty vole, peklo pro mě. Teď právě za ty Němce proti Britům ještě horší. A vypadá to, že možná i trochu nerfnuli naval bombry, takže i když budete mít dost letadel na bombardování nebo torpedování jako lodí, tak prostě vůbec. A nebo jsem to měl blbě, netuším. Možná jsem to měl blbě nadizajnovaný. Já jsem používal ty basic template a upgradeovaný. Jinak, co jsem chtěl zmínit, třeba teď jsem si uvědomil, jak jsem hrál ty historický Německo. A jsem se jako udivil, jak hromada států embargovala Itálii. No. Včetně Franka, se kterýma jsou jako jinak Italové kamarádi. A já jsem si pak vzpomněl, že to je historická věc. Která navíc se nám promítá i do dnešní doby. Nebo je tam společná věc. A pravděpodobně zde se i možná pan Churchill poučil, že appeasement není dobrá cesta. To je tak, že když tak mě doktor doplní, nebo opraví, ale zjednodušeně. V době, kdy Itálie válčila s Etiopií, tak na Itálii byly uvalené sankce, respektive embarga. A úplně stejně jako dnes se řeší, že embarga vlastně zase tak nefungují, spíš škodí nám, než tomu, koho tím chceme trestat, nebo sankce. Tak se řešilo to, že vlastně Itálii to jako neškodí, naopak všem nám to jako uškozuje právě obchodně a nemá to smysl, pojďme je zrušit. Jako se dnes řeší Rusko, přesně tak. Dokonce za to právě loboval i pan Churchill, že jako pojďme zrušit ty embarga, ono to nemá smysl. No jak se zrušili embarga. A ono to, jak si tý zali pomohlo. Ono to jaksi mělo smysl, viď? No, a vypadá to, že zde právě se možná Churchill poučil, že appeasement úplně nefunguje. Pak se z něho stal ten bulldog, o kterým známe dnes. I když teda zrovna v tom hojku, buď tam je někde něco na to danýho, ale neviděl jsem, že by se teda ty embarga reálně zrušily. Možná, když ta válka trvá dlouho. Já už to vidím. Jasně. Jsem tady teď měl dlouhý monolog a ty jsi zatím trpěl smrtí.
Já vždycky trpím nějakou smrtí. Dobře. Nicméně už o Hojku asi mluvit nebudu, protože chat je mrtvej. Ale kdybyste si chtěli zahrát nebo se něco zeptat, já tam nejsem odborník, tak můžete psát na Discordu. Chat je mrtvej, no, mrtvej. Já se u holka nudím. Jo, já to chápu, že u Hojka se jako... No, není zase tak záživný, jak říká kamarád, tak prostě mapa gaming, no. To je dobře, že Modu si žije. Jsme rádi. A přemýšleli jsme s Gintem, že bychom si někdy dali nějakou sešnu, zase třeba větší. A hlavně než nám přijde ten velký update, než zase všechno bude rozmrdaný od Paradoxu. Problém Paradox her je Paradox, no. Ty, jaká tu tam routinu, ty vole. Hele, klidně, Fallen J, my jsme jako právě třeba s Gintrem těmhletěm nováčkovským hrám otevřený, protože my si většinou hrajeme nějaký jako svoje aliance, kdy do hráčů moc nejdem, že na to PvPčko asi tak nejsme a většinou prostě si vymlátíme nějaký AIčka, tak jako jsme spokojení, hrajeme vlastně na pohodu. Doktor může i potvrdit, že vlastně naše jako sešny jsou pohodový, kecací, přátelský. Mě to bavilo a jsem si to užíval. Jo, určitě jako na tryhardy nejsme, ani nemáme rádi takový ty lidi, co se potom často jako mastějí s tím, že haha, mám velkou armádu a povedz mi tady tohleto a jojojo. Jo, většinou takovýhle lidi, když s náma hrajou, tak už potom příště s náma moc nehrajou. A, takže rozhodně jako na tyhle přátelský a i právě třeba povídací jako pohře a vysvětlovací hře, tak jako jsme otevření. Tak. Pane se ti pazlí. Teďkonc, by to mluví takhle. Reroute, tudy. Tudy. Už jsi blízko. Tudy. Dobrý. Genius. A vizuálně vypadá jak ten puzzle moc hezky, jak to jako jemně svítí, je to. Jak teda jednou se nám stalo, že jsme právě... A tohle je ten moment, kdy umřu, jo, ale... Já chci jenom podotknout, že to je vlastně ten moment, kdy jsem vlastně v tuté hře byl schopen projít bez puzzlu. A před chvilkou mimochodem tady byl robůtek, který mě po mně házel... Executive. Který po mně házel barely, protože tam byly rozházený barely. Házel po mně barely s reaktivitou, bylo to fakt super, užil jsem si to. Taká jsi měl zábavný okamžik. Můžou ty roboty přesto být všude. No nevím, no budeš proti ajíčku. Proti ajíčku budeš proti. No. Donkey Kong out of nowhere. Jo, jinak vidíš, pane doktor, přišel mi Deezer, posílá každý měsíc statistiku toho, co si pouštěl člověk. Deezer je jinak francouzský Spotify, jo. Lidi co nevidí. Jo. A tento měsíc, nebo to je předchozí, že? Tak nejposlouchanější interpret byl Kozák Sist. Já se to nemůžu. Odmítám to. Každopádně, sem se pak vrátíme. Až budu seženu víc zbraní, nábojů, nebo třeba tu útočnou pušku. Nicméně jsem zjistil, co musím používat. A třeba EMP granáty, které fungují tak, že to vypne třeba na 10 sekund nebo až 60 sekund toho robota. Já vím, že to může zdát jako normální, jo. Když to přijde jako hustá věc.
podíváme, co vlastně má vycházet. Jo, a vlastně zanedlouho budou Steam sale. Letní. Já teda nevím, jestli se jako mám ještě vůbec co pořizovat. A on se vždycky něco najde. Do měsíce, no, konkrétně 20 dnů. Preparuju.com, výborně. Je něco, co třeba máte zajímavého na wishlistu? Nebo třeba plánujete někdy pořídit, neříkám nutně tyhle saily? Pojďme se bavit zase o hrách. Pojďme se bavit o hrách, ježišmá. Jinak tady co bude vycházet? Bude vycházet Street Fighter 6. Baseball. Dobře. Chápu, že to má rozmazaný náhled. I když teda poster té hry vypadá jak zombie hra. Když na to nejdu, máte rozmazaný očividně černobílý náhledy a hra se jmenuje, jinak je od vývojářů Pirates of the Digital Sea. Což je docela hezký název. A hra se jmenuje The Last Orgasm. Okay. Nemám vůbec tušení, už ta hra může být. Jo no. A vyjde nové DLC, nebo Datadisk, nebo co, jak oni to pojmenovávají, do Elder Scrolls Online, jménem Necrom. Vyjde nová Amnesia The Bunker. Espresso Tycoon. Greyhill Incident. Vypadá zombie nebo hororovou hru, kde tě pronásleduje mimozemšťan. Wow, jde F1-23. Jde Alien. Jsem jí dal, jsem se všem pozdě. Forever Skies vypadá na další budovatelskou něco hru. Je tam na wishlistu. Já možná tuším, co to je. Ty zase umřel. Přesně tě na Windows 7 v tomhle se rozjedeš, no. Teď konec si spolčila podpora. Už další dobu nevím s tom. Před rokem? To možný. Což bych jako... Z tohoto důvodu bych možná doporučil upgrade. Já vím, že jako lidi jsou... Já chápu tento, jako, že chtějí zůstat. Ale ty systémy jsou docela děravý. Jako, počkej, že bys tak doporučil upgrade na... Na desítky, na systém, víc. Který má podporu, je jedno jaký. Ale jako pamatuju si, jak hromada lidí třeba zůstala na XPčkách. Já to chápu proč. A pak se nedivím, že třeba jako internetový bankovnictví řekli, a vy máte Windows XP, tak to vás sem nepustím. Ale klidně, Fonjay, poděl se. Já vím, že mám na wishlistu, nebo ve sledování, nevím, hru, která má být kombinace, ne Tower Defense, nebo on, jako je ten Tower Defense, kdy vlastně nestavíš, že jo, ty po cestách, ty Taury, ale kdy stavíš takový ten core, tu obranu, že jo, jenom té věže nebo toho jádra. A nevím, jestli tomu říká nějak jinak než Tower Defense. Potom vždycky říkal Tower Defense. Tak to má být hra, kdy vlastně stavíš tohle, ale zároveň tam můžeš pobíhat jako v FPSku. Vypadá to docela zajímavé. A očividně tohle je od tvůrců, nebo mám to nevyšli z toho, ani nevím pro. Dobře, co máme dál? Levitian Fantasy. One Lone Outpost. Nic moc extra zajímavého. Ten... Outpost Infinity. To je moc dlouhý název, jsem myslím. Já vím, že tam byl hodně rozsypanýho čaje, nebo jak říkám, Nintendo jazyk. To je nějaký čínský, já vím, korejská hra, nevím. Nintendo language. Ano.
A vypadá to, že to je ono, dobře. Tak jo, máš pravdu, Fonji. Tak to je ono, mám to v seznamu přáno. Tak na to jsem zvědavý. This game is about tower defense, FPS and RTS. Na to jsem... Na co? Na to. Na to. Otan. Tady furt tahám tu hlavu toho šéfa, tý a fakt nevím, co furt s ním dělat. Ale získal jsem tady navíc. Ne, to je do samopalu, to je do brokovnice. Když doktor bere ty kalpit. Pak jsem to trochu nešťastný. Nechci to tady ukládat, ale asi budu muset. To já jsem narazil hru, na hru, která má víc, a jmenuje se to Space Cats Tactics. To jdu poslat Dex, jí se to bude líbit. Vesmírní kočky? Vesmírní kočky. Ve vesmírní lodi. Pro mě srandu. Jaká ji nesnáším. Tower Defense, já jsem něco nedávno hrál. Legion TD není špatný. Mám vlastně dvojku. Ale, že to jsem to hrál nedávno. Nevím to. Já už to tady uložím. Dobře. Počká, já si vyfiltruju Tower Defense. Ty hovně. Against the Storm není špatná hra. Pořídil jsem si, hrál jsem chvilku a je dobrá. Hele, do jistý míry, není to tak tradiční Tower Defense, ale rozhodně Domekeeper je dobrý. Nebo alternativa, a to je jejich předchozí hra, co jsem pochopil, a teda ten mě taky baví, tak je, ježiš, jak se to jmenuje. A je úplně stejná grafika, podobné mechaniky, a to nevím, jak se teďka jmenuje. Tak jo. I'm safe. Půjde to byl arcade mod, uuuu. Safe 5193. Líbí se mi, že každý safe je náhodná číselná kombinace, jako. Nice. Hezký. Tak. Tady tady se hodí. Sanctum, klasický. Bylo to hezký, bylo vás tady za dost. Děkuji Falgeovi za krásných kulatých 8000. Ale prostě... Paku. No nic, vše ty prachy, který si nám někdo zdal, nějakým způsobem očividně se přetavíme v nějaký můj uchylný projekt. Něco mi napadne. Nebojte se. Teď mě znáte. Co? Asi bych to tady už mohl říct. Budeme mít Turnaj bude 24. června 2046. Turnaj bude velmi pravděpodobně Warcraft 3, abychom to tak měli. Jo, Gigu, máš, tak tam budeš tam, že jo? Jo, já nebudu hrát, protože jsem špatný. Uvidíme. Já tento víkend prakticky bych měl dokončit patrony, balíčky, měl bych dokončit nějaký ten základní raster a uděláme nějaký přihlášky. A bude to hezký, bude to pěkný a bude to fajn. A tak. V sobotu no, se tady uvidíme s Fixem, budeme třeba od 4, od 5 hodin. Bude VRko, bude VR session, já si dám Into the Radius. Už je pěkně vymazlený, je to pěkně těžký, takže tam budu umírat a budu nešťastný a Fix vás tady bude bavit. Všechno bude tak, jak má být a já si myslím, že bychom mohli zase navázat na nějaký VRka do doby, než vyjde Quest 3. Jakmile vyjde Quest 3, tak třeba pořídíme Quest 3 i pro Fixe, i pro mě a budeme hrát multiplayer VR. Takové jsou vize. Tak jo, takže mějte hezky.
se kopis a dám tam patrony pro vaše patrony, vy to znáte. Pa, pa. Tak čus.